Vladěna udělá rozhovor s Jimmy, několikrát se tam protiřečí, lhaní, věci, vymýšlí. No, Jdeme se na to podívat. Dámy a pánové, samozřejmě rozhodu má 4,5 hodiny, z mojí reakci by to mělo někde 8 hodin. Já chápu, že mezi váma jsou lidi, kteří to mají rádi, takovéhle dlouhé videa, ale to už by bylo hodně, takže vám to sestříhám nějakým rozumným způsobem na YouTube, takže vy vidíte aktuálně sestříhanou verzi, doufám, že se vlezu do nějakých dvou hodin a omluvte teda, že celý víkend nebyly videa, protože předpokládám, že tohle vyjde někdy v neděli k večeru, jo. Doufám, že to pochopíte. Nic, jdeme na to, dámy a pánové. Oj, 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 oj. A ukáže se nějaká konverzace. Já jsem potvrdil, že ta konverzace, kterou tady reakční kanály šířili, nebyla z jejího telefonního čísla a to číslo bylo uměle uh, stejné, podobné a za... Umělé, stejné, podobné? Ale to, že někdo šíří nějaké konverzace, které nejsou Real se asi stává Já nevím, já to nedělám Já když ukazuju teda nějaké konverzace Tak vždycky upozorňuji na to, že Dneska ty konverzace udělat jako je jednoduché Já vám můžu udělat Kolik se ty konverzací s kým chcete A nezabere to moc času proto vždycky upozorňuji na to, že je to taková jako věc, ať se na to lidi dávají pozor a ať jsou velmi kritický tady k tomu, ať jsou velmi kritický. Jakmile jsou tam hlasovky, tak je to něco jiného. No, ten hlas už potom je to takové složitější. Neříkám, že to v dnešní době ajíčka nejde, ale chápeme se. Umyslně na konci zamaskované, takže to není, protože já jsem ten telefon viděl. Mm. Takže 100% to nebyla delikonverzace, konverzace, takže to... Jo, protože není nic jednoduššího, než když si u Jimmyho, který uh, ti Víceméně omezuje tvůj pobyt na sociálních sítích, nebo jak to řekneme, tak vůbec není než všechny ty konverzace smazat. <laughs> Určitě. Jimmy, ty jsi prománě. Lumen. To není žádný důkaz ani. Oni tam sice byly ty poslední dvě čísla zamaskovaný, ale já to číslo na Adelu mám taky. A jedno z těch čísel by odpovídalo tomu, co psala Adela. A dokonce ne, mi jedno. Absolutně z toho ne. Čísla... Absolutně, Vladěnko, já jsem ten telefon, ona, já jsem ji ho nebral, ona mi ho sama kdykoliv ukázala a žádná tak... To, to, mi přijde jako absolutně mimo. Absolutně mimo mi přijde to, že musíš ukazovat někomu telefon. To je, to, já nevím, já jsem asi, asi z jiné doby, já asi hodně s tím takové ty osobní práva, no. Takováhle konverzace nikdy nebyla v jiném telefonu, opravdu. A kdy máš jistotu, že to nesmazala? Byl to, byl to Whatsapp. Kdykoliv to můžeš jako, mazat. Tak... Že můžeš to, můžeš to mazat, ale nesedí mi to, proč se... Ha, ne, no, ale nesedí mi to, nesedí mi to. Ej, ten Jimmy to je prostě... Lumen, Lumen to, je, to, to je prostě blesk. <lumen> to je taková ta... On si myslí, že je nejostřejší tučka v penále, ale bohužel není strouhátko. Je, v reálně Adeli číslo zamaskovává na konci, když ho každý zná, už na Facebooku. No, právě třeba proto, že je u tebe, že bys to mohl jako. No, to Je, jako že je to soukromá informace. asi. Hmm. Už Není, čísla. už koloval několikrát, už několikrát kolovali. to, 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 to chápu, ona ty čísla, nebo těch hmm. čísel tam bylo několik. A samozřejmě uh, je to prostě napadnutelný. Jako ty jsi tady taky řešil nějaký líknutí uh, veřejného s jako soukromého čísla. Tak možná, že je, to dělá prostě někdo jako z dobrý vůle. Hele, známe Adélu. Nemyslím Ale si. Se... Tě... Nemyslím si, jo, on celé, celé tohle obhajuje jenom nad tím, že tam byly prostě zamaskované dvě poslední čísla. Takže v tom případě to není reálné. Protože všichni tady známe její číslo, tak prostě to musíme rozšířit úplně mezi všechny ostatní. Že není jako ty. Ty rea reakční kanály, já se zeptám spíš, byly ty reakční kanály takový, že šli za tím údajným autorem tady těch screenů a osobně, soukromně si potvrdili, že to je opravdu celý její číslo? Já vůbec nevím třeba, kdo je autorem těch screenů, jelikož to kolovalo takhle po Na Facebooku je? A já Facebooku si myslím, je? že reakční kanály, když už takovéhle ko konverzace třeba ADL chtějí zveřejňovat mm -hmm. a po vlastně šířit to dál, tak by já bych šel za tím autorem těch screenů a soukromě. A není nic jednoduššího, než jít za autorem uh, z té opačné strany, třeba za Adelou. No jo, jenomže Adel, když napíšeš, tak ji neodepíše. Hm? Tak se potom nediv. no. vyzval k tomu, aby mi potvrdil, že opravdu je celé číslo a, a, hej, a jak to potvrdí? Tak on napíše celé číslo a, a, co, a co to potvrzuje? Ježíš Maria, Jimmy, bo můj. Ach jo, to je, to je prostě. Ten člověk. Myšlení nula, no. Ne, já nevím, hele. Upřímně mě ta Adela už nějak netankuje, takže to, to, to je vlastně segment, který mě nějak jako ne, to mě zajímají ty věci ohledně Jimmyho, které tam jako budou, což je pro mě jako více zajímavé. Adela aktuálně ohlasila konec na sociálních sítích, já už jsem to několikrát říkal, já to respektuji, v tom případě na tu Adelu nenatáčím. A je to, zcela, je to zcela v pořádku, jestli se chtěla takhle stáhnout ze sociálních sítí, je to její volba, e, obsa podle mých informací je teďka docela dobře postarané, bohužel to není ze strany Adely, ale to je celkem jedno, takže Pejska je dobře postarané. E, Jimmy nedodržel několik věcí, které slíbil, ať už jsou to zaplacení Adely dlu, ať už je to prostě rýkoušek na odběrech a až bude v pohodě a tak dále, jo, takže to je druhá věc. Ale pro mě už to není prostě zajímavé téma a jsem docela rád, že jako odešla ze sociálních sítí. Druhou věcí je, že stejně ona nastoupí někde do práce, zjistí, že za, za těch 18 čistého, který přijde na účet, tak celu, celý měsíc dře, tak jako rychle po, pošmajdá zpátky na sociální sítě a bude zase tač, točit haule a tady tyhle věci. To je úplně zcela jasné, ale kdo ví, jestli se k tomu ještě potom někdy budu vracet k té Adele, protože... No, to nechci říkat, ale aktuálně je ze sociálních sítí pryč, v tom případě já nemám potřebu na ní točit. A ani mě tohle moc nezajímá, protože jako ten, ten Jimmy, on tam nalhal spoustu věcí, jo, nasliboval hory doly, normálně, to je pohádkář jak blázen, jo, a <laughs> co si budeme, stejně nedodržel půlku věcí, to možná tři čtvrtě věcí, co nasliboval. Tam, že jí zaplatil ty dluhy, jak sliboval, jo, může tam mít návštěvy, nemůže tam mít akorát rika, A druhý plán byl, že ji pošlu k rodině. První plán celhal vlastně ve středu, protože v úterý jsme byli u lety, prostě u doktora, který to všechno vysvětlil, jak to funguje, že prostě tak a tak, že může kdykoliv tu léčbu zrušit, že prostě psychiatr nedokáže mm -hmm. přesně nastavit tu léčbu, protože mm -hmm. ji nevidí. No Rodiny, dobře, to mě. Prostě ten jejich zásek je takový, že sklopí hlavu a nikdy s nikým nekomunikuje a Pražený nechtěla tam prostě. mít. Mm -hmm. Jo, jo, to jo, opravdu nedá se si, s tomu. Co si ale říkal už jakoby na streamu, to je takový to jako tak. veřejný, co už tady jakoby... No, to je, to je prostě. Vádí, možná vystříhám tady ty, ten balast tady k tomuhle, protože to jako, reálně koho to zajímá, že Adela byla u doktora a stejně nenastoupila léčbu. To víme všichni, že to tak dopadlo a je to pořád dokola. kola. <laughs> no, <ona upřímnej>, normálně. <laughs> Takže si to teda jsem se pobavil. tím, že se teda ke všemu uh, přiznáš a uznáš ty chyby takhle, uh, to, co se vlastně řeší z té minulosti a prostě se k tomu postavíš jako čelem. A jsem ti to by udělal chlap, Vladěno. On není chlap, to je ten rozdíl. Každý máme nějakou minulost, ale on není chlap, aby se k té minulosti přiznal, Vladěno, sakra. Ježíš Maria, to musíš. Ježíši, Ježíši, jo, tak to jo. Pojďme je vyjmenovat. No to bys měl ty hlavně. No počkej, počkej. Pojďme výjmenovat ty chyby? Já nevím, hele. Uh, používání svých moderátorů jako bílé koně. Používání své partnerky jako bílého koně. Uh, ulívání peněz, které měly přijít na insolvenci. Uh, co tam máme dál? Uh, slibování Adele, že jí zaplatíš dluhy, nezaplatil si jí nic. Uh, očkování, uh, očkování šly, ale odběry, které měly provedeny Rikouškovi. A v té minulosti. Na... Uh, já to nechci říkat, ale jako prostě obelhávání e, žen k tomu, že si sám, že si solo a namotávání je na to, oni ti potom pošlou peníze a ty potom, když se vybere celá insolvence, tak je, yeah, hele, já jsem s Dianou, jak si někdo vůbec mohl myslet, že by se mnou mohl mít nějaký vztah? Oh, jo, takže ty chyby. A to jsem, to jsem jako, podle mě jsem tak jako v velmi, velmi malém procentu toho, co všechno se dělo, jo? Já jsem je nějaký... řekl nedávno. No tak si uvědom. Tak, tak je řekni znova. Mě, chyby to byly. A chyby z minulosti, já mám pocit, že tady komunita myslela hlavně třeba ty podvody. Teďka, co tam byly, nebo mm. fůvo, takhle. Fůvo, zopra, jaký chyby? podvody? Nevá, Prosím nebudeme... tě, jaký podvody? Mě <laughs> roz... No mně přijde, mně přijde uh, jako podvod věc, když zatajuješ svoji partnerku, aby si diváky, divá, divačky, hlavně divačky mysleli, že si solo a tím pádem využíváš, to je jak, to je jak některé ty streamerky na, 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 Twitchi, které nepřiznávají partnera, aby si ty diváci, co tam chodí, mysleli, že právě dárkem si získají její přízeň. Tak úplně stejné ty si udělal, akorát že naopak. Tak ty si ten holkám v tom chatu a dával nějakou možnost toho, že když budou posílat drahé dárky, že tím věnuješ pozornost a že by z toho něco mohlo být. To je, za mě je to podvod. Stejně jako to dělají ty baby na tom Twitchi některé, tak stejně tak si udělal toto. To, že to asi nemůže být vnímané jako oficiálně podvod, na tom něco bude, ale to, že je to minimálně nemorální, to je druhá věc. ale záleží, jak máš vysoce posazené peníze a morálku. To je potom na tobě, že jo? ty uh, Oni to tady berou Udajný. asi. Jako, oni to tady berou asi jako ve smyslu toho, že tam proběhly nějaký ty ženský, nějaký ty dary, nějaký ty manipulace. Můžeš se třeba tady k tomu mm -hmm. vyjádřit? Uh, uh, k Čemu přesně, Abych aby si definovala teda situaci. Uh, Ježišma, definuj situaci. Hele tohle je. Mně někdy přijde, že ten Jimmy si se snaží působit chytře, ale nejde mu to. Proč které manipuluješ ženský k, to, k vlastnímu obohacení se? Ty kráso, to je dobře, dobře formulovaná otázka. A to je otázka uh, údajně, jo? To není moje jak... otázka. Schválně, schválně, já tady tuhle část toho rozhovoru jsem ještě neviděl. Ale proč manipuluješ ženské k tomu, aby si se sám obohatil? A já úplně cítím, jak on vystřelí, však manipulují všichni. Ty normálně to cítím, to je přesně jeho styl. Je jak, otázka, a jak, jak údajně to dělám, prosím? Dostal si z určitých lidí určitý peníze, určitý dary na určitý věci, dejme tomu třeba... Dary? V... Počkej, dary, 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 slyšel jsem dary. Dary. Co chytá takových těch? Proč nedokáže odpovídat na ty otázky, které jsou položené? Normálně, ale kdyby byl chytřejší a méně si otvíral hubu, tak v ten moment by z něho byl docela dobrý politik. Dary? No, takže je to dobrovolný, tady. ten dar je, dar je dobrovolný. Ano, takže vzmovřeně. jsem to s nich nedostal, ale sa, oni to poslali sami. Oni jako ti dar. to poslali zcela dobrovolně, takže o můžeme. Takže to není plenulat. podvod. Takže to není podvod, tak. A... No dobře, ale ona tu otázku přeformulovala na to, proč manipuluješ ženské, aby, si, aby se sám obohatil. Má on mentální kapacitu na to, aby vnímal otázku v kontextu? Nebo ne? Bo mě. Čím déle na něho koukám, tak tím déle mi přijde, že to tak není, jo? Přijde ti manipulace uh, morální v tomto případě? Uh, manipulace v čem? Každý streamer je manipulátor. Ty... Já jsem to předpověděl akorát ne hned, normálně. Každý streamer je manipulátor, no jo, jenomže každý streamer uh, nemanipuluje k tomu, aby se sebe obohatil. Jasně, že nějaká, nějaká ta forma manipulace je všude úplně všude, jako kam se podíváš. Jenom to, když vlezeš do obchodu a máš tam ně, cokoliv, tak je to manipulace. To jak je postavená, postavený obchod je manipulace, to jak uh, se dělají věci, to, to, je, to je všechno to postavené na nějaké manipulaci, když se to vezmeme, jo. Ať už do televizní reklamy, internet, toto. Ale záleží na tom, jakým způsobem tady tohle jako využíváš. Jasně, že když já jsem dělal třeba teďka v únoru pohybovou soutěž, tak jsem lidi manipuloval k tomu, aby se mnohem více hýbali. Ano, ve své podstatě to byla manipulace, ale to bylo jenom pro to, aby ty lidi začali nějaký pohyb. A v ten moment je velký rozdíl mezi manipulací toho, že někomu zlepšuješ nějakým způsobem jeho fyzickou schránku tím, že ho... Mm, když to tak řeknu, tak manipuluješ, já bych tomu říkal zrovna v tomhle případě spíš inspirace, ale je, je to víceméně jistým způsobem i manipulace, aby měl prostě uh, lepší jako fyzický výkon nebo respektive nějaký fyzický výdej a mezi tím, když z lidí taháš prachy. Já jsem v životě netahal z lidí peníze, že bych prostě toto, to, ale evidentně to asi budu muset začít dělat, když to tak vidím. <laughs> Lidi nutíš, aby... Jako ono, podle některých komentářů a některých lidí to dělám tak jako tak, že jo, ale <hým> to je vedlejší. <hým> aby ti koukali na video, aby ti dali algoritmus, to je manipulace. Mm -hmm. Ty ženský říkali, že se manipuloval. Hle, já jenom předávám info, jo. Já vůbec tohle uh, to nevím. Jaký ženský, prosím? Jaký, třeba Jitka. To je docela dobrý příklad. Pojďme definovat přesně ty ženské. Pojďme se tady bavit třeba konkrétně o Jitce. Dobře. Jitka, Jitka. Tak pojďme se teda bavit. Dobře. Pojďme se bavit teda. Pojďme se bavit o Jitce teda. Dobře. Tak. Proč? hle, Ona nějakým způsobem vede ten rozhovor. Proč on do toho zasahuje tím, že tam začne zvyšovat hlas a začne do toho řvát? Ona, on se jí snaží rozhodit jenom v tom, aby nepokládala ty otázky takhle pěkně za sebou a on měl čas si rozmyslet, co o tom řekne. Proto pojďme se bavit ojice, a začne do toho řvát. No to je jako to... On. Co chceme slyšet? C chceme slyšet celý ten příběh, který... A uh, celý, na to asi tak. nemáme asi tolik času. Skus to a skrý... půl hodiny a celý příběh nemáme tolik času. A uh, já ti to, to řeknu bez Jitka přišla, Jitka, Jitka přišla, z ničeho nic na můj stream a začala házet donaty. Velké donaty. Uh, pokud někdo hází háže tak. donaty, tak jsou... Uh -huh. Ano, jen tak, z ničeho nic. Bez nějaké předešlé komunikace. Začala tam házet lvy, univerzity a tak dále. Uh, pokud já házím donaty na TikToku, tak svalu, vlastně schvaluju podmínky směny peněz na coiny a tím pádem dávám povolení. Na to se ale neptáme, my se ptáme na 350 tisíc poslaných jako darem do, na účet transparentní, protože Jitka Jasně říkala v jednom tom, když jsem, když jsem poslouchal, co ona se vyjadřovala na tom, že ty dárky na tom TikToku nechce zpátky, že ona chce ty peníze, co byly poslány na jeho insolvenci. TikToku jakkoliv podpořit tvůrce na TikToku. To znamená, hmm. že jsou všichni vědomí, že jim je 18 hmm. a tak dál. Jitka mi kontaktovala až jsem někde na Instagramu o týden později, což mi naházela koiny, začali jsme se bavit normálně, ahoj, jak se máš, toto, já, ta, ta, Jitka mi napsala první větu, což jsem věděl, že bude asi problém, že napsala, jak se dá Jimmy na TikToku vydělat. Já jsem mi napsal, jak... Dobře, Zase můžeme, můžeme ptát a nemusíme ptát, jestli to je pravda. Jak jako vydělat? Ona jakože by chtěla vydělávat TikTokem. A já říkám, a to co tady lidi uměli, budou určitě pamatovat, když jsme to řešili. Chtěla se stát nějakým způsobem TikTokem. Tak začala házet coiny, udělal si tady level a tak dále. Pak přišla na, na řadu moje insolvence. Moje insolvence přišla na řadu z toho důvodu, že za poslední půl roku do moje insolvence 64 udání od lidí, jak vydělávám na TikToku a neměli žádné důkazy a nevydělával jsem. Takže jsem Hej. víte co je na tomto nejkouzelnější? Ten člověk nevydělával na TikToku, podle tady těch slov, co slyším poprvé, ale během insolvence si zaplatil studio za 400 tisíc. Já vím, že to opakuju pořád, já to vím. Ale jako, mě by zajímalo, jak, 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 jak se takhle čarujou penízky. Můžeš mi Jimmy vyčarovat, prosím, tež takové penízky, které se tak jako jenom spavnou, jako, prostě normálně se tak jenom objeví někde, protože evidentně se museli objevit, přišel nějaký permoník a prostě řekl si, hele, Jimmy, tady máš 400 tisíc kufříků, hlavně to nepřiznávej insolvenčnímu zprávci, protože pozor, ten by ti to mohl vzít, ty, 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 a koupil si studio za 400 tisíc, a ty budeš velký streamer na TikToku, řekl ten malý permoník Jimmymu a Jimmy, Oh, já mám 400 tisíc, tak ale permoník říkal, že to nesmím přizat insolvenčnímu zprávci. Tak já půjdu a poběžím a rychle si koupím nové studio. Jupi. Ty kráso toto. Jsem to měl plný zuby, hrozilo mi to, že buď padnu do exekucí, nebo mi ukončí insolvenci. Takže jsem šel na stream a říkám, hele, mám problém, je to tady tím stylem, že buď budu makat, budu dřít jako debil, skončím na TikToku. <laughs> buď budu makat. Hej, proč on je tak extrémně zafixovaný proti pracující třídě? On pravidelně se vyjadřuje, přesně tady na tuhle skupinu lidí, velmi ve špatné konotaci, jako ve velmi špatné konotaci. Jako, podle mě ten člověk nikdy nepracoval jako někde normálně, protože to, to jak není možné toto. To přesně člověk, kterého bych si představil za komára, že bude dělat sláka. Skončíme všechny betly, anebo vyřešíme nějakým způsobem moje problémy. Přišla marketa s tím, že by se udělala transparentní sbírka, navrhli to lidi v chatu, že by se těch 550 tisíc mohlo vybrat. Uh, vybralo se od pondělí do středy uh, 300 tisíc, necelých. Uh, 200 000. no ale pozor, pozor, ty si řekl, že to těm lidem vrátíš. A aby já jsem totiž dostal ten výstřižek. A aby se to mohlo darovat, tak tam ty lidi měli psát: Dar do insolvence, Zdeněk Zajb, aby to bylo uh, v klidu, že se to může všechno darovat na tu tvoji insolvenci. Ale ty si řekl, že to těm lidem vrátíš. Tak jako, hele. 000. Uh, proběhl první problém. Jitka přišla na stream a nějaké hádky vznikly, videa jsou na YouTube samozřejmě, kde jsme se dohadovali, že si Jitka nemůže lidma, uh, penězma koupit lidi, ani lásku a tak dále. Byla u toho Žaneta. Uh, Tyhle ten stream proběhnul, to bylo ve středu. Jitka odsouhlasila, že zatím nevidí žádnou lásku, že si lidi nechce kupovat penězma a tak dále. A z ničeho nic uh, doházela v pátek kolem jedné hodiny 170 tisíc do insolvence. Tím byl splněný celý dar, který se odeslal jednou transakcí přímo na insolvenci, o dva měsíce později mi schválili, jakože 100% zaplacenou a ti dokončí. končí. Co se týče Jitky, tak... Celý jak je s tím vyřešený. Ale je, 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 golden, během insolvence si zaplatí studio za 400 tisíc, ty je, jako... Datle! Dí, Dívej se, jak se to dělá, jo? Vidíš to? Vidíš to, jak se to dělá? Tak se to dělá, ale datle, ty by se měl jít učit k Jimmymu, jak se to správně odrbává. No, to jak ty na dovolené, v čem to ukazuješ, blablbláhy, pipí, pi, bababam, no. Ako ti zrušili insolvenci. Na tle, tady máš prostě svého guru, jak se odrbávají insolvence. Tak Jitka mě psala ještě předtím, než to doplatila, že kdyby to věděla, že mám problémy, a tu konverzaci jsem tu aj ukázal, že mám problémy nějaké způsoby v osobním životě, tak by to neházelo do kojnu a rovnou mi to poslal na tu insolvenci. Já jsem jich v té době řekl, že mi to bylo blbý si říkat někde a řešit moje problémy někdo cizí. Pak nastala ta situace, že mi... No jo, ale 550 tisíc bylo v pořádku, si říct lidi. Ale ty krás... Mi to bylo blbé si říct o peníze. Ale 550 tisíc nikdy neuškodí, že? Ty krás. Ale ten Jimmy to je fakt normálně golden případ. Fakt golden případ. Málem skončila insolvence, takže jsem s tím šel ven. Ona to zaplatila. 80% bych typnul: 300 tisíc dala ona, 100 tisíc dala druhá a 80 tisíc dali ostatní marketami. věla. kompletně transparentní účet, všechny účty. Já jsem kontaktoval hmm. lidi, hmm. jestli to chtějí zpátky. Přes polovinu lidí to ani zpátky nechce. Co se týče Jitky, nikdy mi nenapsala, že by finance chtěla zpátky, dokonce má No jasně, protože se já, nikdy, nikdy mi nenapsala, ale všude to říká, ale nikdy ti to nenapsala. Ježíš Mara, Jimmy, hey. ah. Já to miluju, já to miluju, fakt. Tohle je ta nejostřejší tuška v penále, která ne ne to, neviděla nikdy s trouhátkou. Prostě ta ani zastrouhla vůbec, jo. Krás. Mám i důkaz, uh, konverzace o tom, kde mi píše, že. Mhm. Mhm. ano, Kase? já jo. Ona ne, ona je údajně vymazala. Já vím, proč je vymazala, nebudu jí tady samozřejmě nějakým způsobem. Uh... No, protože ti poslala nudesky, to vím taky. Řešit její osobní život. A no. <Tré> mám do toho ještě tam možná řešili nějaké její soukromé problémy, ale Primo poslala jinou desky. Jin o tom, kde ona mi, ona mi napsala po zaplacení, byla to sobota, že v tom nevidí žádnou lásku, že mi podpořila, protože chtěla mi podpořit a že je ráda, že jsem vyřešil svůj životní problém. Tuto konverzaci mám. Uh, proto ona moc dobře ví, že nemůže pro nevděk a tak dále nějakým způsobem. V životě jsem ji nezablokoval, v životě ji i přestože že mě špiní a tak dále. A chodí se líbí, jak teďka najednou uh, to nemůže pro nevděk, to nemůže, on má dobře na, na v kalhotech, no. Uh, nejsem si úplně jistý, že tady to je tak, jak mi říká, protože Jelikož on slíbil, že ty peníze vrátí, tak v ten moment, když ten člověk řekne, že ty peníze chce vrátit a on řekl, že do roka, tak prakticky příští, příští rok v tom březnu to musí vrátit. A jinak, tajitka, můžeš uh, ten dar uh, jako chtít zpět za nevděk. No, no to je takové jako složité. Je to takové, že hele, to, že někde něco napíšeš, neznamená, že to tak je. A pokud ten člověk byl manipulován k tomu, ať něco takového napíše, aby to nějak vypadalo před insolvenčním správcem, když se to někde posílá, ať můžou doložit, odkud ty peníze jsou a tak dále, a tak dále, a tak dále, tak v ten moment by se na to soud díval jinýma očima. Fakt. Jakmile se doloží tady tyhle věci, tak si myslím, že to nemáš šanci Jimmy uhádat, ani náhodou. Já fakt žasnu nad tím Jimmy, normálně. Jo, jak to budu stříhat, tak to bude moje golden. Už teďka jsou tam tři hodiny. No, jak jde ta sbírka na kofy? Jak, jak, se to posouvá? To není sbírka. Na kofy není žádná sbírka. <laughs> a jak jdou dary na kofy? Hm, špatně. Potom, co říkal, že chce do týdne vybrat 12 000 euro, pak to snížil na 7 000 euro a stejně na 10%. Tak nic moc, no. Dary na kofi, výborně, 10%. To je podpora, ko kofi je podpora tvůrců, to může si založit každý a veškerý ty vlastně příspěvky jsou dar. Jo, tak když máš talent na, na to, tak proč toho nevyužít samozřejmě, pokud ti ty... Jo, jo, když máš talent na žebrání, proč to nevyužít? Když nemáš talent na to vydělávat peníze, že jo? Hm? Ty dárky... Talent? Počkej, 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 talent. Zkus to definovat, talent. Talent. Ježiš, Mara, Jimmy. chytl toho, že je talent na něco, to určitě. Ach jo, a proč já si to vlastně nezrychlím? Uh, že jsi uh, tak strašně šikovnej, že vždycky z těch lidí nějakým způsobem ty dárky ty prostě jako dostaneš. Víš co, já bych si tak... Tato... <shrý> profesionální žebrák. Tady založila kofí, tak uh, pravděpodobně tam budu mít velký hovno. <laughs> Úplně upřímně. Ty máš takový ten tak asi o, a... o, tom málo, asi o tom málo mluvíš, asi to málo promuješ tak a málo asi žebrání. to lidem špatně podobá. To žebrání, já, já, je žebrání. co je žebrání? Co je žebrání, na sociálních sítích, prosím? To, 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 to co ty děláš, já dokážu zcela o, označit jako žebrání. Ty, ty jsi TikToker, já nežebrám, já jsem YouTuber. <laughs> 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 tak ta ho setřela jak máslo z chleba normálně. To je vždy taková Já si tady myslím, tady, že ani TikToker, je, je, žebrání, žebrání je za mě, když lidem říkáš prosím, prosím, pošli mě. To je u mě žebrání, ale já jsem, na, jsem s tím v životě za pět let nic takového neslyšel. <laughs> to... <hlas> jo, jo. Tak proč děláte tu žebrolimpiádu? Pardon, vy tomu říkáte battle group, nebo jak, battle, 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 battle fight, nebo jak to máte? Může to být, nemluvím třeba konkrétně o tobě, ale nějaký styl manipulace, které ty lidi jakoby trošku... Jako... Každý je manipulátor. Mm -hmm, já třeba ne, nebo si myslíš, že já jsem třeba manipulátor? Mm, jo, manipuluješ lidi a vlastně ukazuješ jim, aby ti třeba poslali na transparentní účet pro útulky. Taky s nima manipuluješ, ovlivňuješ ah, takže on chce srovnává to, že někdo pošle peníze na transparentní účet pro útulky s tím, že mu někdo zaplatil insolvenci? Jako dělá si ze mě srandu? Ty krásy, já to kašlu, no má. Já to ztrácím toho Jimmyho, fakt že jo, já to ztrácím. <laughs> Taky že se chci, to Takže chci, aby udělali, nebo je požádám o to, aby udělali dobrou věci manipulace? Jo, protože kdyby se to neudělala, tak oni o tom neví. Takže srovnáváš uh, výběr uh, peněz na insolvence a na vlastní dluhy s tím, když někdo dělá charitu. Uh, my, jsme se bavili o žebrání, my jsme se bavili o žebrání na TikToku a YouTube. Pořád to je stejný. <laughs> Hej, dávám mu dobrou sodu, dává mu fakt dobrou sodu To je otázka. Jo, jo, takže, takže počkej, takže teď se bavíme teda o žebrání na moje insolvenci, chápeme to? Uh, no a bavíme se o žebrání na... Jak to musím od... Hele, to je klasika. Když nevíš, na co máš říct, tak uh, kompletuješ fakta tím způsobem, že je stále opakuješ, opakuješ, než ta hlava vyplivne něco, jak na to odpovědět na uh, útulky a na charitativní uh, činnost. Protože takže, takže, odnačit, to, že já jsem manipulátor a já jsem to spojila s tím, že bráním. Takže uh, každý streamer mm -hmm. je tím... manipulátor. Manipulátor. Aha, no, Mezi okay. okay, tím vidím jako obrovský rozdíl. Mezi tím, když sedíš na TikToku a chceš, aby ti lidi poslali peníze na nějaký, vlastní, uh, na nějaký vlastní neštěstí a tím, že já tady jsem a dám prostě příspěvek o tom, že uh, nějaký útulek potřebuje pomoc. Já bych tohle to úplně nesrovnávala teda. Jako... Jo, já taky ne. To jsou jabka s hruškama. Fakt jako velké jabka s hruškama. To možná nejsou ani jabka s hruškama, to je spíš tak možná Voda versus ropa. Já v tom nevidím žádný populace. problém. Tohle to já, tohle nevidím tohle. Žádný, já v tom nevidím žádný problém. Ty lidi by mi to stejně naposílali v kojinech a naposílali by mnohem víc peněz. Takhle si ušetřili ještě peníze. Počkej, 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 počkej. Takže když ti lidi naposílají tu samou částku v kojinech nebo tu samou částku v penězích, tak ty lidi ušetří peníze? Kde? Je rozdíl mezi tím, že ty dostaneš více, ale to neznamená, že ušetřili lidi. <laughs> Boha můj. No, to se odpovídá úplně na něco jiného, ale to je jedno. No. Takže jsem prostě manipulátor, když chce, aby lidi nějakým způsobem dělali dobrou věc, jo? když to takhle obrátím. Každý streamer, každý streamer, každý člověk na YouTube, na Twitchi, na Kiku, na TikToku je manipulátor, protože ovlivňuje veřejnost a ovlivňuje lidi kolem sebe. V tom případě úplně každý člověk je manipulátor, ale ty tu konotaci neznáš tak, jak má být. Manipulátor je ten člověk, který využívá manipulaci k obohacení sebe sama. A to je jedno, jestli to je finančně, emočně, a nějakýma provizníma ziskama, to je úplně jedno, co je v tom zisku. A nebo manipuluješ lidi k tomu, aby dělali to, z čeho ty budeš mít profit. Takhle bych označil jako manipulátora. Je rozdíl mezi lidi, mezi tím lidi inspirovat a dávat jim prostě nějaké možnosti a ano, je pravda, že pokud lidem ukáže někdo, kdo je jejich uh, pravidelným, já nechci říct vzorem, nebo jakože toto, ale když na, něk na někoho koukáš každý den, tak je větší šance, že ten člověk tě, uh, ty jeho řeči prostě tě donutí k tomu, někomu třeba pomoct. Jo, no, je to větší šance, ale nejsi v ten moment manipulátor, jo, no, ne, nemáš z toho žádný osobní zisk nějakou osobní tu, ale to je jedno, pokračujem, no. Tak to beru já aspoň. Když je ženský a chceš po nich peníze, tak je to taky pořád. Já s těma manip. Ta vladina je hodně potichu, jo, je, no, bohužel. Počkej, počkej, jak já všichni, chci po nich peníze? Všechny, uh, zase, nemůžete ti prostě dodat tady jména, nějaký důkazy, ale všechny, mm -hmm. co se vyjádřili, řekli, že jsi s nima nějakým způsobem manipuloval a všechny, co se vyjádřili, což jako je, je pravda, že nikdo z těch lidí, co mu poslali ty peníze, tak se nevyjádřil, že to poslal z vlastní vůle a že to byla jeho dobrá vůle a že to všechno dělal jenom proto, aby mu pomohl teď v poslední době. Skoro všichni, nebo respektive všechny, co jsem viděl já, tak to označili jako manipulaci k tomu. A je velmi zvláštní, že celou dobu se tváří, že jsi nezadaný, jakmile se vybere insolvence, tak najednou máš dianu. A můžeš to definovat jakou manipulaci? Já jsem vám nesvítila, je to otázka. Já Aha, tánu. takže vlastně to si jenom vás ty do větru. Já... A na to ani nedokáže odpovědět. Ona nedokáže odpovědět na jako takovou otázku. Já jsem dělala nějaký screeny, kde si vlastně posílal určitý fotky a psal, jak je strašně zpožňuješ. Já to tady nechci úplně vytahovat. A takovýhle, ale... A... Takovýhle, konverzace, takovýhle, konverzace, udělám za pět minut. Fakeový profil na ne se svou profilkou tvým Hele, už se to, už se to už je, jako sklouzává k tomu, že tady začíná Ježiši, úplně zbytečně. A proč si, Tam Hej, tam mu dává dobrou proč... čočku. Jsi už to sklouzává k tomu, že začínáš lhát zbytečně. Jimmyček se dostává do úzkých, tak to má být normálně, hele, konečně, konečně někdo lapnul na tohohle ptáka. Proč no. si třeba takže, takže vlastně... Jít říká, že se rozešel se současnou nebo s tehdejší slečnou, když to nebyla pravda. Uh, jak ty můžeš vědět, jestli to nebyla pravda? Mysl... <laughs> Protože to sám řekl, jo? Ty jsi řekl, že celou dobu si s Dianou pod, pod, uh, počas toho, kdy se dělalo toto, že ty máš jediné Dianku a všechno je Dianka. To si řekl na vlastním streamu. Ej, já normálně, to je lhář, že to nemá obdoby a snaží se těm lidem ještě jako, no, ty krásy. Kdybych já takhle uměl, no, kdybych takhle uměl lhát, tak na mě každý přijde, když něco zalužu, ale. My jsme Ach. tady dávno už s Dianou, a to je to, co jsem nechtěl řešit, a ale jste vyjádřím vrátili hnedka po co ti ona dostala, a dodala nějaký dar, jo? Uh, ona mi ho dodala dobrovolně, ona mi ho dodala dobrovolně. No, on vůbec neodpovídá na otázky. Ale ta vladina mu tam dává dobrou čočku. Jako, já jsem nečekal, že ten rozhovor bude takhle dobrý. Fakt jsem nečekal. Jako ty otázky jsou fakt jako normálně špenlíky, které se jako fakt bodají hluboko. A fakt jsem nečekal, že ten rozhovor bude takhle dobrý. Kdyby pořešila ještě ten zvuk, že by byly opravdu oba dva na stejné zvukové hladině, bylo by to úplně top. Ale myslím si, že ten zvuk, když si všimnete, tak čím dál víc je hlasitější prostě Jimmy. On si podle mě zvedá mikrofon, aby byl hlas, hlasitější než ta vladěna. Ona mi ho dobrovolně darovala. A já okay. svoje vztahy nejsem povinen křičet na TikToku. A pokud já se s někým rozejdu a já, někdo se mi na to zeptá, tak ano, v tu danou situaci, v tu danou chvíli jsem s ní nebyl. Na tom není špatný. Ale sám si řekl na tom, že si celou dobu s Dianou a jak si nikdo vůbec mohl myslet, že nejste spolu. Tohle jsi řekl na tom vyjádření, které je na YouTube. Proč sakra žeš? Zajímavé je, že jste se k sobě vrátili hnedka po tom, co jste dělali. Ale to se ne? lidi k sobě nemůžou vrátit, to je trestný. Jako. Potom, viděla o tom. Kdo? Uh, já ji nechci jmenovat. Viděla o tom slečná, dotyčná, že tohle to děláš. A že tohle to uděláš, že dostaneš takovou finanční uh, částku. Když jsem bez středu řekl lidi, že si má lásku nekoupí ani lidi a v pátek mi pošle 170 tisíc, tak asi... Zase nepochopil otázku? Jsi to... moc dobře věděla o tom, že žádný vztah nebude, ne? Já se nebavím o Vojtě, já se bavím o té o slečně, se kterou... O mé přítelky nebejvalý. Oni, oni, tady, ...tady ten dárek... On mě, paneš, uh, ona... Ona absolutně nemá uh, potřebu řešit můj content a nerozebírá a ne, ne, vlastně se mi nesere do mý práce. Ona se nezajímá, protože se ani veřejně teď nevyjadřuje, protože ona nežije sociálníma sítěma. Takže nějakým způsobem mohla vědět, že jsi to prostě dostal nebo že to dostaneš, ale prostě to Počkej, jak já jsem mohl vědět, že dostanu 550 tisíc do Instagrama, když to byl dar pro mé lidi? 550 tisíc? to byl dar pro mé lidi? Co? vědět, že dostanu 550 tisíc do insolvence, když to byl dar pro mé lidi. 550 tisíc. Jak prokoušel ten ten, Ty jsi z toho zaplatil insolvenci, ne? Jaký dar pro tvoje lidi? 50. Já se bavím mm -hmm. o 300 tisících. Jakých 300 tisíc? Jako jenom. Hej. boha můj. Hej, tenhle člověk hodně dokáže sledovat kontext. Normálně to je fakt jako výživné. Já normálně mám z tu chutí ten rozhovor možná dát celý i s tou mojí reakcí, ale to, to by bylo fakt jako moc dlouhé na YouTube. Osmihodinové video nejsem čekal, víš co. A tak Jitka mi absolutně nepsala ani, že mi to pošle. Jitka to z ničeho nic poslala sama. A ještě se tím chlubila u mě na streamu. Máš tam další 50, máš tam další 50. Mm -hmm. A žádná konverzace nikdy neproběhla o tom, že mi pošle něco do, do insolvence. Absolutně. Takže jste se ne. tím nějak nedomluvali dopředu, že ti něco ne, pošle? Prostě ne, to no. Z hlediska toho, že poslala velmi drahé dárky, když přišla poprvé na stream, pak jste se nějakou dobu bavili a ty v ní zbudíš nějaké emoce, a pak jistou, jistým způsobem manipuluješ, tak se dá vydedukovat, že by něco takového udělala, že by fakt něco poslala. Protože když ty jí řekneš, že no, ale víš co, ona, ona posílá celou dobu drahé dárky a ty jí řekneš, no, ale z toho si bere TikTok 70, 75%, máš lepší, když pošleš tady tohle, jo, a, a. Absolutně na, na transparentně nějaké to, to chápu dobyt? Ano. Jo. Takže ano. jako dár, hotovo. Ano. OK. Ano. Takže uh, jo, tak říkali jsme, že tyto uh, tyhle ty soukromé věci a ne uh, přítelkyně, nepřítelkyně do toho tahat nebudeme. Jenom mě zajímalo, jestli třeba celou dobu o tomhle tom třeba věděla. Že nějaký dle, takovýhle částky se tam třeba, třeba uh, posílá. Ano, věděla, že mi... Ona věděla? My lidi zaplatili. Ano, věděla o tom, že jim posílají lidi peníze, ale... Či... By to... Uh, prosím vás, uh, máte ještě rohlíky? Ne, chleba přivezou příští týden. <laughs> Víš co, prostě otázka padne a on odpovídá úplně na něco jiného. No. Píši, to kdyby to bylo. ostatníma ženskýma na té bázi, na který jsi se jakoby psal, protože nějaký screeny tady šly, <laughs> nějaký fotky taky, takže tam nemůžeš popřít, že to, že Fotky? To fotky? Myslíš ty fotky, konzerv... fotky. myslíš převole. ty fotky, které tady rozesílají lidi už asi tři roky ještě za Dominika Mázeje a tak dále, od Dominiky, který jsem tady reálně pomohl a poštovala lidi proti mě? To myslíš tyhle, ty které jsem tady reálně pomohl a po, lidi. Pro... Jo, jasně, proto jsou, proto jsou, fotky tvého pindoura. Nez... No, to je jedno. Asi nechci rozebírat jako Jimmyho pindoura. No, on je sám celý jeden takový velký pindour. Já ah, jsem zvědavý, co se tady ještě dozvíme. No, Ale do ti údajně dost dobře zná, že jsi údajně v 18 letech odešel z domu. To můžeš asi pořádat. 15? O, můžu u může 15? Můžeš u 15 odešel z domu, no, určitě. Pravovat, určitě, určitě. Jo. Dobře, 15? Um, Uh, pak si sklouznul údajně k nějakému hazardu. Uh, krůletě a pokru? Uh, neslyšela jsem, promiň. Krůletě a pokru, ano. Aha, jsem... jo, hlavně, že já jsem nikdy, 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 nikdy. Jsem strašně ráda, že to jako potvrdíš, to je hrozně hezký od tebe. Uh, já jo, jsem... 17, 17, 17 let zpátky, ano, máš pravdu. Uh -huh. A tam se vlastně stalo to, že si o všechno přišel. To souhlasí. A ne, to není pravda. To není pravda. Co na tom, souhlasí? Já jsem se měl dobře. Já jsem letěl ze otázka, jestli to souhlasí s tím, co tady je jakoby Ne, nesouhlasí, nesouhlasí, protože já jsem v kasínu ve Zlatém kříži v Japonci vyhrál přes 4 milionů. 15 pardon, 15. 15 vyhrál přes 4 milionů. asi z pěti kilo. Takže jsem letěl do Řecka, tam jsem byl asi 14 dnů. pak jsem se vrátil, tady jsem si pořídil byt a šel jsem pracovat do fabriky teoreticky před 17 lety já si nejsem úplně jistý, že bys koupil byt za čtvrt milionu. Týden v Řecku, v té době, pak si koupíš byt za čtvrt milionu, trošičku mi něco neštimuje, jo. 17 let zpátky, tak možná jedna plus jedničku, by to asi vyšlo možná, kdyby neletěl do toho Řecka, Nevím, no musel bych do, hodně dohledávat, kolik se tehda pohybovali jako nemovitosti, ale určitě by to nekoupil někde v Praze, jo. A tak, kde ten byt má teďka, no? Aha. takže jsi nebyl bezdomovec, měl jsi pořád kde bydlet. Ne, ne, bezdomovec jsem byl asi o dva roky později, když jsem se vrátil do Čech. Mm -hmm. takže... Co? Počkej, počkej. <laughs> Vyhrál jsem čtvrt milionu. Jo, vyhrál jsem čtvrt milionů, letěl jsem do Řecka, tam jsem byl 14 dnů, vrátil jsem se do Čech, koupil jsem si byt a o dva roky později jsem byl bezdomovec. Doufám, <laughs> <laughs> že se to ještě vysvětlí. Jsi, šel zpátky k rodině? Ne, šel jsem zpátky k rodině. Ne, to není pravda, to není pravda, na to chodíte. Já jsem své rodiče viděl naposledy v uh, 15 a jednou jsem... 18. osmnácti, uh, 15. Hej, <laughs> Ah, ty brdo, kdyby to napsal Andersen, tak normálně řeknu, že to je jedna z nejlepších pohádek, co jsem kdy slyšel. Mě viděl na stadionu asi v 18 letech a od té doby jsem mě nikdy neviděl už. Ani bráchu, ani Sajgro, ani mámu. Ani na, Bánu. ani na žádný Vánoce. Ani na žádný Vánoce. Jo, nejsme, nejsme, komunita, jsme rodina. Já <laughs> už chápu ten jeho popis toho, to. Toho, toho celého. Toho. <laughs> Rodinu jsem neviděl tak dlouho. Nejsme komunita, jsme rodina. <laughs> ty kráso, tenhle člověk, to je normálně. <laughs> Žumpa internetu. A vím, co to je za konverzaci. Ta konverzace je dva roky stará, kdy Dominik má uh, s, mým bratrem, uh, můj bratr dostal ode mě přes držku zrovna na tom fotbale, uh, za to, že uh, mlel o mě sračky po jablonci, tak dostal přes držku. Můj bratr je už čtyři roky mladší, je stejně v insolvenci jako já, chtěl mě strašně moralizovat a tak dále. A ty jsi říkal, že v insolvenci už nejsi. Já, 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 se v tom ztrácím. Tady je tolik lží, že ty lží se jenom skládají na tu velkou hromadu. Já už nevidím ani na vrchol té hromady, kolik těch lží je. Můj bratr byl chcípák pak a vždycky bude a udělá všechno pro to, aby mě pošpinil. Takže tyhle ty věci Když a ty konverzace jsou tři ale... roky staré minimálně. To, to, je učil, hmm. to je Prostě, ano, to, to je účelové. Takže... Já jsem o své rodiče viděl naposledy v 15. a od té doby jsme se neviděli až na tom stadionu jednou, a to bylo v Gabonci, a od té doby jsme se neviděli už vůbec nikdy. Takže ty se vlastně v 15. letech osamostatnil, jestli to dobře chápu. Osamostatnil uh, ne. Uh, no. No, Když už už na to rozebírání, okay. uh, můj otec mi dal do ruky stovku, moje matka mi dala dvě igelitky a můj otec nevlastně, mi řekl, že v životě nedostal taky víc a šel se stovkou. Já jsem uh, od 15 věděl, že bych musel jít do Pastěku, tak jsem ztrhnul do Německa, 3 roky jsem byl v Německu. Co tam dělal, jestli to není tajný? Uh, u koní. Jezdil jsem, lonžoval jsem, kydal jsem, uh, jezdil jsem Brezuru, jezdil jsem parkour. Uh -huh, takže si byl prostě na statku, vydělával jsem si, jestli měl jsi tam ubytování? Jo, vydělával statku, jsem, uh -huh. vydělával jsem uh, za živobytí, abych nemusel dočekat jít do Pastěku. Tady teda lidi píšou, že to je nová konverzace, že to uh, vygeneroval... Jo, to je, to je úplně, ne, to, ne, ona je nová, ale ten příběh je stejný, jako před třema roky. <laughs> to je konverzace dva roky stará, jo, je nová, hej, on si dokáže lhát během deseti, deseti minut, deseti minut, během deseti minut dokáže lhát. Já to normálně nedávám, fakt to nedávám toho Jimmyho, prostě to je, to je... Fakt RNG generátor prostě pohádek. má uh, za Dominika Máze. Až někde nějaký screen toho příběhu před třemi roky? Uh, myslím si, že by mi to tady potvrdili i lidi v chatu u mě. A nějaký důkaz? Oni si to a pamatují to moc dobře. Proběhlo? Uh, našel bych ho, musel bych hodně zapátrat, <hým> můžu ti ho poslat i do Instagramu, ale nebude to určitě hned. Ale jako samozřejmě spousta najdu. těch reakčních kanálů funguje hlavně na tom, co jim kdo pošle. Jo, oni už si jako asi zjišťovat, když jim někdo řekne. Mě to asi nemusíš, to asi nemusíš jako říkat, Vladino, jak fungují reakční kanály. A tak jako spousta lidí tady třeba neví, jak, Každopádně, jestli to je čerství. Tak Fede, když si udělal konverzace s tvým bratrem, tak prostě mm, pracoval s tím, co mu řekl jeho, tvo, jako, no, jeho, tvůj bratr. Tak jako, to jestli spolu máte nějaké spory, nebo nemáte spory, je jedna věc, druhou věcí je, že ty se furt tváříš, že prostě nejste komunita, jste rodina, sám se svojí rodinou nemáš dobré vztahy, tak jako nevím, no, to asi nepůsobí úplně dobře, no. A tak potvrdil s námi aspoň část, akorát jsem tam upravil nějaký informace, za to jsem, za to jsem moc ráda, takže... A jo, hele. Když si to vezmu a zkompletuju dohromady, tak on v 15 odešel, odešel ze stovkou z domu, a šel do kasína, kde už měl pětistovku, což nevím, to se asi me mezi tím, jak šel, tak se to nějak znásobilo. A tam vyhrál čtvrt milionu, odletěl na 14 dní do Řecka, pak při při přiletěl zpátky, tady si v 15 koupil byt za čtvrt milionu, nevím, na koho ho napsal teda. O dva roky později byl bezdomovec, a, a o dle toho jeho příběhu, tak aby nemusel do pastáků, tak e, hordiče rodiče vyhodili z domu a on odešel do Německa. Taky vám to nedává smysl, tady tohle? Tak jak on to říká? Taky vám to nedává smysl. Já tady jako cítím, že to je těžký nesmysl. Protože ty si jako v 15 nemůžeš koupit byt. Jenom tak. Vlastnické právo, Uh, já mám pocit, že by se musel nechat dodělat roky, to by nějakým způsobem trvalo. No. Uh, Teoreticky by se ten byt mohl mít napsaný na sebe, ale nevěřím tomu, že by někdo 15-letému klukovi prostě. Uh, jenom tak prodal byt jo, za čtvrt milionu, nebo za kolik vlastně, nevíme, to, to vlastně netušíme. Uh, když ho dva roky byl, později byl bezdomovec, tak to se stalo jak. To, to, je, je to Tenhle příběh má opravdu velmi, ve, velmi málo pilířů, o které se můžeš opřít. A přijde mi to celé jako hodně velký vymyšlený příběh. No. V podstatě může říct, že dětství do 15 let bylo úplně v pohodě, že bylo hezký. Uh, neříkám, že bylo hezky, počkej, počkej. Mm -hmm. uh, Říkáš, já jsem byl tím? vychovaný. Mm -hmm. Ano, měl jsem se dobře, já jsem byl vychovaný k slušnosti a já jsem za to rád, že mě doma třískali za to, že jsem řekl ty vole, nebo když jsem nepozdravil svoji tetu, tak jsem na to byl třískaný. Já jsem za to rád. Ne nestydím se, já jsem i s tím nevlastní. Jako normálně, jak jsem proti tomu, tak tady si říkám, že si to nebylo málo. Moc jsem na to poděkoval. Že jsem strašně rád za to, že mě vychoval tak, jak mě vychoval. Protože já, když jsem. Uh... jako obírat ženské a toto. Ve třinácti, ve čtrnácti, přišel domů, uh, musel, kontrolovat nám batohy, svačiny a tak dále a když jsem přišel domů, tak jsem jednou pronesl, uh, když můj otec řekl, běž uklidit uh, nádobí a já jsem v kuchyni pronesl, no ty vole, dostal jsem takovou přezdržku, že se za to nestydím a jsem za to rád, že jsem na to dostal přezdržku, protože už jsem se do v životě nedovolil vůči rodině říct nikdy. Mm -hmm. A proto si teďka zprostil jak dlaždič, ale nás rodiče nemlátili, jo, nás rodiče nemlátili, já za slova jsme taky dostávali na pomenutí a takhle, ale... Já pocházím z dělnické rodiny. To se prostě mluvilo prostě. No, potom když už přišel nějaký věk, tak prostě, hele, pokud to nebylo vyloženě v rámci toho, že bych to využil jako tu nadávku na rodiče, což bych si jako nikdy nedovolil, ale takové to ty vole ti ulítne, jako když ti něco máma řekne, že máš něco udělat, řekne, no ty vole, tak jako to ti ulítne, ale jako nikdy bych si nedovolil jako rodičům říct nějakou nadávkou jako na jejich konto. To je možná asi o té úctě, je to asi možná o té úctě k tomu rodiči, což s tím, jak ty se vyjadřuješ, tak všeobecně si myslím, že k rodině nemáš úctu, ale to je druhá věc. Výborná výchova, ale jakože fakt jo, jako Je to, je to výborná, je to výborná výchova a v této době chybí. A uvědomuji si, že jsi teďka v tuhle chvíli nejnenávidenější člověk na českém internetu. Uh, to není pravda. Uh, kolik to má sledovanost? 20 tisíc, to je 0,48 obyvatel. 11 milionů. Nás 11. Jedna... Nevím, tvoje videa mají okolo 100, 100, 111 nebo 112 tisíc unikátních diváků, když jsem to generoval. Což je procento Republiky. 11 milionů České republice a, a Fardidovi dosahy, kopačkovi dosahy už mají jenom 5 tisíc, což nevím, není to ani dost 5 tisíc, jo, ale za jeden den. Ještě, Ale ano, ty, ty, ty mi říkáš. Ne, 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 podle mě uh, teď uh, říkáš nesmysly, protože nejnáviděnější lidi jsou tady až růžička a takovýhle lidi a ne já. Já jsem tak postraní tak, uh, pozadí. Tak nejprobíra, uh, nejprobí, nejprobíranější uh, a nejvíc nenáviděný lidi v komunitě reakčních kanálů. Třeba bych to pojala. Tato, uh, to, nejvíc, to je šugrdeni, to je, je kuběnka šlug a tam já nejsem určitě. Není. Ne? <laughs> není, fakt není. Jo? Ty jsi na, to, na tom morálním dně. Kam se hrabe jako tady až uh, oproti tobě? Ka Já si myslím, že jo. Jako kolem nich ty kauzy samozřejmě jsou, ale nejsou až tak velký jako okolo tebe. A hlavně ty Počkej, nejsou tě, jsou tak velký. Uh, finanční, jsi... ty nesmysly. Ale no to je. A takovým mě říkují, že by dlužili tady, ale samozřejmě, jasně, na daních, ale že by, hele, o tobě se pořád říká, že bojebáváš lidi, tak se jako připojují další lidi, teďka se v tom spolu. Bojebávání, nikdo se nepřipojuje, ukaž mi ty lidi, ukaž mi ty lidi. Nikdo se nepřipojuje, Kaž, každým dnem vy, vypluje něco no, na povrch, hele, Jimmyku, ty seš, ty seš vážně pepega, že tady tohle dokážeš jako pořád obhajovat. No, ty si myslíš, že jsi v letadlo a my všichni ostatní jsme blbci. Jo, to je jednoznačně vidět z toho, jak se vyjadřuješ. Ale druhou věcí je, že <laughs> si to náhodou nebude naopak, jo. <laughs> Možná zkus zajít na dny na to, 20, 21 jsou tady, jo. Můžeš se stavit. Mám to docela blízko, když tak se můžeme potkat. Můžeme si to vyříkat, točí do očí, Sicež. Já no na dny na to nechodím, ale ale když přijedeš, napíšeš mi, tak můžeme se potkat. Není problém. Já ti to řeknu klidně do očí. <laughs> Jak se ti to líbí? Jenom... jenom... A co, je to, co s tím kuřecím hrudníkem, má, Já jsem zvědavý, jak se k tomu vyjádří. On už se k tomu jednou vyjadřoval, že ten, kdo a, říká o lidech na základě fyzického zevření, že to jsou prostě Ignácové, ale on to dělá taky, jo. On to dělá taky. Jakože mám prsa a mám krásný hrudník. Za mě člověk, který ponižuje a uráží lidi na vzhledu a tak dále, je debil. Chyba nemluvíš vy... i o sobě, že jo? Řekl to tady veřejně. myslím si, že to věznice odpadne. Ale upřímně uh, člověk, který uh, naráží nebo se naváží někomu do vzhledu a k tomu i navážu, tak je totální troll. Uh, mě třeba strašně moc lidí říká, že jsem feťák, uh, protože nemám zuby. Moje zdravotní karta mluví úplně jasně. Já mám gingitidu, mám ji vrozenou, asi po mámě pravděpodobně. Rozjela se mi po třetí očkování modeně. A pokud se někdo naváží do mých zubů uh, a neví, že jsem nějakým způsobem, co uh, se týče zdraví na tom špatně, tak je kreten. Jo? A Ty o těch lidech, co o nich prozhlašuješ, že vypadají takhle a takhle a takhle a takhle, tak ty víš jejich zdravotní stavy? Když už jsme zrovna na toho Federa, tak toho si urážel taky. Jak můžeš vidět, že nemá něco? Proč je tlustý? No? Jak to můžeš vědět? Když ho tam urážel na, na, svých streamech. Ty je hrozný hlupák tady v tomhle. Já ho můžu říkat, že, tlustý, že, je tlustý, protože sám jsem tlustý. A já se za to aspoň nestydím. Tohle je UNO karta, kterou nemáš používat, když to sám děláš. Fakt, že ne, Jimmy. Hele, strašně moc děláš jako přešlapů. Fakt velkých přešlapů tady v tomhle. Hele, teďka prostě. Hele, to asi vystříhám tady toto. Oni se tam baví jako o pohlavních nemocech, kdy vlastně tady Jimmy šířil, že kopačka něco takového šířil. A teď se vymlouvá na to, že zná 20 kopačků. Jo, hele, to je... On prostě... To je člověk, který si nedokáže ani postavit za svůj vlastní názor, za svoje vlastní řeči. A takový člověk tady bude moralizovat na reakční kanály? Takový člověk, který tady odrbává ženské o peníze? No. Protože to, co on dělá, je za mě odrb na ženské, protože pokud tvrdíš, že nejsi ve vztahu a ty ženské ti naposílají prachy a jakmile naposílají, co, co, co ty si chtěl, tak najednou zveřejníš, že máš dyanku, tak to je za mě odrb ale jako těžký odrb. Kdo? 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 Ne, nedělej blbýho, prosím tě. Já ale, se ta... ale ta, jako ta vladina je dobrá, dobře ostrá. Ale líbí se mi, jak, jakým způsobem vede ten rozhovor. Konečně to není jako když strážce dělal rozhovor za Delou, že to je fakt jako konfrontační tady Tam kdo? Tak A mi prosím tě dosti se, rovnou se můžu tě tady rovnou přečíst, přečím. co si tam psal. Uh, podpora pro upadající reakční kanál, případně proti kapovce. Je ti to povědomí? Jo, ježiši, si to ježi, si, tam bylo, víš pro, já jsem si vzpomněl, no, jo, a víš, co tam ježi. byl. tam byl. A najednou si vzpomněl, najednou si vzpomněl, ale Jimmy, ty seš normálně odpad, fakt odpad. Ty seš... já bych řekl, že kam se hrabe na tebe fakt ten datel. Tvě datel tady dělal jako nejrůznější jako bejkoviny za celou tu kariéru, ale ty seš jako fakt žumpa. Normálně, jako morální žumpa. Problem, tam byl problém, protože já mám nastavený automatický oprav a tam měl být to kapačce. Víš, tam měl být kapačce, ale to automaticky. Aha, jo. Už jenom z toho hlasu jde slyšet, že se z toho snaží jenom vymluvit. A ah, tak to je. Tak. Hmm. Ježiš, tak to taky když mrzí, že tě takhle mě taky nějaká no. mě, já oprava. Jsem... Je, Tak to je v prdeli, no. Ale to, že ti to opravil autokorektor jinak, uh, tak to je jedno. Prostě už to zveřejnil takhle, jak jsi to zveřejnil. Máš si dávat pozor. No, tak to... To jo, no. Uh -huh. Uh -huh. Ty jsi dobrý, víš to. <laughs> a tak mi to ten teda, trestný důleka čin, důleka, čin teda, vlastně, A vlastně tak ty vlastně, jsi to... začal slovíčka, jsi to už na začátku, takže... A zase začíná zvedat hlas, překřikovaný Vedení... Hele, Jimmy nedokáže vést uh, kloudný rozhovor a nedokáže odpovídat na otázky, které jsou kontextově nějakým způsobem zadány. On dokáže reagovat jenom vyloženě na věci, které se mu hodí do krámu a když už, tak to hodně překrucuje nebo o tom lže. To je fakt, to je normálně... V rámci vladěny je ten rozhovor fakt super. Nemůžu říct, uh, otázky jsou velmi konfrontační, v klidu vedené, dobře, ten zvuk, ona je hodně potichu, dobře, ale uh, jsou věci jako toto, mohl si on zvednout mikrofon a to nemusí poznat, protože ho slyší toto. To je, dejme tomu, dejme tomu nějak Nějakým způsobem omluvitelné, vede ten rozhovor dobře, to co tady předvádí Jimmy za Dobrý, já už na to reaguju asi 4 hodiny, je tady hodinu 30 záznamu Té vladěny, jakože jsme na hodině 30, já mám zhruba 4 hodky necelé, jo 3.53 Tak ale Overall eee, Ta vladěna to vede zatím jako velmi dobře a líbí se mi ten rozhovor, fakt se mi líbí Líbí se mi, že se tady ukazuje jaký Jimmy opravdu je že pořád vymluvil, lži dokola, když ona mu něco prokáže, tak najednou v ten moment, já jsem si vzpomněl, jo, Ježíš Maria. to, prostě je to velmi, velmi dobře vedený rozhovor. Normálně na to, že říkala, protože na konci, když jsem tam byl už já i, protože jsem se připojil opravdu až velmi pozdě. Mě bouchl v ten den Instagram, že něco takového je, ale bohužel já jsem byl prostě s rodinou a rodina je pro mě víc než lidi na internetu, co se týče nějakých reakcí. Prostě rodina je u mě postavená jako na první příčce. Na rozdíl od některých, že jo, Jimmy? Že jsem trávil prostě čas s rodinou a to je pro mě úplně jako zásadní. Ale když jsem se tam potom připojila, tak ona říkala, že ten rozhovor neměla připravený, ale přijde mi velmi, velmi dobře připravený. Jo? Že opravdu, ale klobouk dolů, klobouk dolů. Začala, já, jako, jsem že... ráda, já jsem ráda, že se z toho chytnu, fakt jo. Jsem ráda, já že to baví, z to toho <laughs> je, to, <je> to takový <laughs> příjemný, že je někdo nalazený jako na stejnou vlnu jako já. To mě baví, no? to mě baví. Líbí se mi ten sarkastický podton. Já normálně, ten sarkasmus tam jde úplně normálně čiší, normálně. Krásu. Že jako umíš je oponovat, že za uh, zase takový poserovka jsi, jak jako říkali. <laughs> <laughs> oponovat, no, já, já, bych to, těl, já, to je jedno. Ty jsi rád takový hmm. dominantní, že jo? Tak mám rád, že někdo třeba na mě asistu. Malej, počkej, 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 kolik si myslíš, že měřím? Malej. Jako takhle vypadá třeba na 100 padá, jako na těch, na těch streamech. Ty jsi takový malej... Já mám 178 a 80 a ah, to jsi ještě pořád docela malý. <laughs> 78 mu moc nevěřím. Když stává vedle té Diany, no, tak nevím, no. Já mám 190 cc, 189 večer, 191 ráno většinou. A, ah, a taky bych řekl, že nejsem nějak ultra no, myslím si, že velcí lidi jsou tak někde na dvou, na dvou metrech, ale tak to jedno. To nemáš. 17, tak co 178 a 82 kg. Tak vypadáš jak předškolák, prosím tě. No, mentálně určitě. Fakt na těch streamech, ty budeš tak jako hrozně mladší. Prosím tě, kolik mi je? Prosím tě, kolik mi je podle tebe? Um, já jsem... Mentálně tak 10. Fyzicky tuším, ty jsi 92 ročník, pokud se nepletu. Takže jsi o 4 roky starší než já, takže ti bude 35 teďka. něco kolem 30 Nebo ti bylo. to asi bude pravda, že jo? To si bude pravda. 32, ale to takhle vizuál, Oni občas tyhle ty lidi, co mají třeba nějaký. Protože tu kameru, spolu, tu produkty. kameru mám veš, já tu kameru mám, já tu kameru mám ze zhora dolů. Mm, to spíš taky, že ty tu kameru neumíš nastavit tak, aby ti třeba bylo vidět víc než jenom brada. Já třeba nechápu, proč ty máš kameru udělanou tak, že jde vidět všechno za tebou a nejsi vidět ty. Jo, já třeba mám taky ořízlou kameru, taky by to šlo udělat lépe, jo, aby mi tady vlastně neořízovalo to tady ty ruce, jo. Ale prostě mám to tady nastavené, že prostě nějaké, nějaké to mm, ten vrch té hlavy po zhruba spodek, spodek po prsí, vrch po prsí. Ať je tady prostě vidět celé toto. Ale ty, ty to máš prostě. Mm, jo, dobrý, dobrý. Čau, čas ti tam čučí toto. Aha, oh. aha. A máš to z nějakého určitého důvodu? Třeba kvůli těm zubkům? Uh, jo, má to kvůli těm zubům. Uh, mám tu kameru nastavenou už takhle asi rok, jen tak mezi náma, protože je tady nad monitorem a krásně. Jsou tady otázky, jestli plánuješ jít k zubaři, a to odlehčíme. Určitě, teď si budu dělat zuby? <laughs> <laughs> Za peníze lidí. Z ty sbírky na kofí, nebo to bude jiná sbírka? Asi je moje věc, čeho já utrácím peníze na svoje vlastní zdraví, ne? Určitě. <laughs> <laughs> hey, to je fakt golden rozhovor, ta Vladěna. Sarkastický tón a. Uh... Trefné otázky, bomba no, je, to... je hodně hnaný do kouta, ono tam je, čas času jde vidět, že v jistý moment, on se prostě zabejčí, protože už je to hodně v koutě. Otázka, nechci odpovídat, uh, respektuju to, určitě e, jako, jako kdybych se tě zeptal, jestli si budeš dělat prsta a budeš to mít na sbírce na kofi, uh, protože mi přijdou malý. Přijdou malý. Já jsem si kvůli tobě nevzala hmm. Od prdu, protože já jsem si myslela, že dítě tomu to mě budeš hodnej. Uhum, fakt. Aha, je takhle, tak, to moc nepomáhá. Tak ano, mě... nepomáhá, no já tam nic nemám, takže <laughs> myslíš, že bych si měla udělat uh, sbírku na... Dívej se jenom, jak to backlash, jako že mám malé poprsí. Jako, hele, nej, myslím si, že tak dvojky, trojky to budou. Ono to vypadá, jo, ono to vypadá, ale tím, jaké má prostě oblečení na sobě, ale zase jako úplně nic tam nebude. jo? Ne, to ne, jenom se, tako, se tam taky, jestli mě do tvojí financí něco. Že nemám, takže se klidně můžeš ptát. <laughs> A vidíš? Tak to já úplně říct nemůžu. A ah, dobrý. To no. mi <laughs> ani rozfoprovat odstupné. <laughs> poslední práce. Já ti to, já klidně zodpovím, jako tam jako není co řešit úplně. Uh, ale těch kolem sebe máš hodně a očividně to spoustu lidí prostě pořád překvapuje, takže tam, víš co, kdyby to byly jako malé částky, tak si myslím, že to nikoho nepřekvapí. A uh, lituješ toho, že jsi vzal tu Adelu domů a celý tady to rozpoutal? Vrátil by si čas, ne, nebo? Ne, neudělal bych to znova. Úplně upřímně i za... Ne, neudělal bych to znova. Ještě před dvou si tvrdil, že bys to udělal kdykoliv znova. toho, co se děje teďka, jo? Ano, ano, udělal bych to znova. Já se tebe cítím, že. Chcete mi říct, že on tady v pěti vteřinách dokáže lhát. Lituješ Je toho, že jsi vzal tu Adélu domů a celý tady to rozpoutal? Vrátil by si čas, ne. nebo? Ne, ne, udělal bych to znova. Úplně upřímně i za cenu toho, co se děje teďka, jo? Ano, ano, udělal bych to znova. Já s tebe cítím, že to není úplně. Tak to možná malo mohl by přeřek, nebudeme ho za to pranířovat. Udělal bych to úplně znovu. Na své vlastní psy, na Siu, na Miu, přísahám, že bych to udělal znova. Já ti nevěřím. Ty. Proč mi nevěřit? Já toho nelituju. Já toho nelituju, protože já jsem lidem ukázal, že ta Adela není, jde. Tohle měsíc tohle. už není. Ty, ty. <laughs> Co jsi lidem ukázal? Sebe. Sebe si ukázal. No. Je, je pravda, že možná ta Adela má klid jenom díky tomu, že se objevila persona, která je tak skažená, že tu Adelu v klidu svou skažeností hodí do kapsy. To je možná ten problém, proč Adelu teďka nikdo neřeší. Mm -hmm. toto, ale to. Ale tohle, vlad, klid, já ten klid neměl ani s tím letím. Já tohleto to zažil už před třema rokama, proto jsem na sociální sítích. Myslíš, že by to tak bylo horký a taky lidi tvrdí, že budu na sociální sítích dál? Takže vlastně tohleto se táhne už další dobu s tebou. Tyhlete... Ne, ty jsi prostě jenom člověk, co neukáže zpytovat svědomí a má dostatečně ostré lokty na to, že kašle na lidi, hlavně když jsou peníze. Hm? No, tam zase, zase věci o ale to prostě to vystříhám. A nedostal ani korunu. To je jeho chyba, že nechodil na betly. To není moje chyba. Jo, takže ty, co nechodili na betly, tak nedostanou nic. To je jejich chyba. Oni si zaplatili něco a nevyužili toho, to je jejich blbost, ne moje. Jo. Takže těch lidí tady píše píše dost, takže to je v podstatě jejich, jejich to. Já nevím, jaký jste tam měli podmínky, jo. takže to už, jo, samozřejmě to jsou tvoje pravidla, nebo... A odběr je a dobrovolný, to byl jen takový jako vstupný, jako jenom registrační, aby se viděl, kdo mu... A pak je 30%, co ty si bral z toho, že jo? Tady se sešlo strašně moc lidí a píšou, že, lžiš, že, nedostali ani, ani ty, co byly v betu. Můžeš si Proto, se knižet? to, tomu je, to, to, to Každý tady odběr, odběr stál 129 korun, to znamená, že jim za, za mě stál, no. Potom, když uh, se objevila ta kontroverze kolem tebe, ty jsi měl teďka odběry, když jsme se dívali v pondělí, v pondělí tohoto týdne, tak jsme měl odběry za 550 korun. Jeden odběr si měl za 550 korun. Stačilo nazbírat 1200 koinů, aby se jim odběr vrátil. Takže ty lidi nechodili a jsou hloupí, jejich problém ne můj. Nejsem povinný informovat. No, no, jsou hodně. Takže spolíháš uh, vlastně na kariéru na TikToku, že je uh, tě tam nějakým způsobem doteďka dotovali prostě jako hloupí lidi, jo, chci říct. A uh, ne, o... kráso. ona je hodně ostrá. A to, jak je v klidu, tak ty otázky jsou hodně ostré. Nebo jako, že ty kon... a i ty konstatování jsou hodně ostré. Otáčej to, o... ne, neotáčej ne. to. Ty se nebavíme <laughs> čistě to lidi, o tom grand to lidi, kteří Ano, lidi mě podporují. ne, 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 to není pravda. <laughs> A dívej se, zase místo toho, aby vedl konstruktivní diskuzi, tak ji jenom přeřval. Oni mě podporovali, oni mě, a není pravda, oni mě podporovali, ale zá, zároveň teď ruší odběry, protože už na tom nezískávají, takže bych z českého národa. Uh, jo, takže, hm? takže je pravda to, že ti prostě ruší odběry a nechávají si to zpětně vyplácet. Ne, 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 vyplácet si nemůžou nic. Uh, tady se řešilo něco s nějakým Apple Pay, že když máš předplatný, tak můžeš uh, Ano, tak může dát telefon, ale to můžeš do 30 minut a maximálně požádat zpětně o rok, ale za na těchto to by většinou procentek zamítnout vždycky. Až do tří neděl, ne? A pak stál odběr 499 a 999 korun. 499 dokážu potvrdit, fakt 550 nebo tak nějak, nebo 400, 5 kilo prostě stál v pondělí, když jsme se dívali, když on streamoval Fortnite, tak stál 5 kilo. 450 pro nového odběratele a 530 tuším pro stálého odběratele nebo tak nějak. Nebo něco já jsem no, tam to můžou, tam můžou, ale na odběr se to, když se přečtou pořádně pravidla, tak na odběr se to nevztahuje, stahuje se to čistě na kojiny. Mhm, mm Dobře, já bych tady dala ještě malinký prostor uh, četu na YouTube. Uh, jestli máte nějaký dotazy, mm -hmm. tak to jsem klidně Jimmy mu hoďte. Co tady třeba ještě neproběhlo, jestli s tím tady uh, Jimmy... A teď so... to začne být ostrý. Teď to začne být ostrý. To je škoda, že jsem tady v tenhle moment tam nebyl já. Bych se zeptala, 400 tisíc, a? Vlastně jestli už není unavený, uh, protože už je to docela dlouhý, že jo? <laughs> uh, je to už docela dlouhý. Sbírky jsme tady... Kráso, jako nevím, já mám streamy normálně kolem pěti hodin. A probrali, to si říkal, že si teda žádnou sbírku neměl. I přesto, že si mě tam jednou chytnul na sbírku, ale to vůbec nevadí. Moje to Vladina je dobrá, to jsem nečekal. To je že jo, to je jasný. To bych si třeba taky nevšimla. To bych si taky nevšimla. Kde těch 50 tisíc insolvence z přeplatku? Já už se o tom bavil, se s tím, co Já už jsem se o tom bavil, já už toto, já už toto, já už toto. To je rozhovor. Proč to nemůžeš zopakovat? Uh, něco, že se z toho pak zaplatí a daně na následující rok a zbytek doplatíš. Ano, dan, dan, daně, daně z 550 uh, tisíc je 80, hmm. je, je 500 korun. Hmm. Hmm. Takže 50 tisíc jde do daně a ještě 32 tisíc v jak jsme se domluvili, já dám ze svý vlastní kapsy, aby to nemusela platit ona. Takže mi vlastně z marketi, jestli se nepletu, tomu potvrdila, že se domluvili, takže jí to vlastně zaplatíš tu daň. Doplatíš, doplatíš. Ale hmm Ale věc mezi náma samozřejmě, takže jako nechápu, že to ale jsi ta tady volala a potvrdila ti to, tak se jenom vracím k ano. tomu, co tady vlastně proběhlo. Ano. ano. A tady všichni řeší těch 50 tisíc prostě, asi, asi, asi to je hrozně ano. důležitý. <laughs> Kde je 21 tisíc charity? To jsem se tomu vyjádřil, a se podívej na záznam To je docela dobrá otázka, to bych se zeptal taky. Mm -hmm. Píšu tady z Charity 21 tisíc. Probíhá tam ještě Charity 21 000. tisíc. Jo, ne, to prostě myslel Grand Finale. Mně se strašně líbí, jak řešili, že se poděl 21 tisíc na Grand Finale. Všichni soutěžící tady potvrdili na streamu, že veškeré uh, výdaje byly v uh, pořádku všichni dostali sbírky tam, kam měli. Jediný dva lidi byl zastavárník a Alfa Dubaj, který to nesplnili, neposlali to a já jsem tady vyhlásil, jinak ostatní soutěžící naprosto všechno tady potvrdili a ví o tom, že je všechno zaplacené. Akorát na internetu nebyli, protože marketa byla 4900 korun, tam se nedává ten screen, protože to bylo až později a broskvička byla 13 000. Tím, že broskvička tam byl jediný problém a to ten, že ona to měla na kardiocentru Motol, tím, že kardiocentrum Motol jsme to jakoby poslali my, protože my jsme udělali darovací smlouvu, poslali jsme jim to, poslali jsme částku. 4500 plus 13 000 je 17 500, pořád chybí 4 litry. A oni nám to vrátili do po 30 dnech, protože oni mají svoji vlastní darovací smlouvu, která je právníkem z jejich strany ošefovaná a ta musí být vyplněna, takže se broskvice vrátilo zpátky 13 000 Kč. A to je dohromady 17 000. 2000... Takže uh... se vrátilo 13 000, takže... Dobré, takže jsme pořád 4000. Jako byl někde. Alfa uh, a 1100 byl zastavárník. Takže dohromady to sedí. Hm? Cože? Uh, byl Alfa uh, a 1000 korun. A to je dohromady 17 000. 2000 byl Alfa uh, a 1100 byl zastavárník. Takže... takže pořád řešíme to, že chybí. Ale 13 000 se vrátilo. No 13 000 se vrátilo, dle jeho vlastních slov. Když vezmeme ty dva, to je 2000 plus 1100, je, jsou ti dva, takže 3300 můžeme odečíst 21 900, což znamená, že nějakých pořád 18 tisíce nám tady vysí někde, kde nejsou. Takže dohromady to sedí. Hm? podklady, aby to třeba někomu Podklady jsou ty lidi. Pod, podklady jsou ty lidi. Já nejsem oprávněný, já nejsem povinný tam někomu dokazovat. Já jsem povinen povinný dokazovat těm lidem, ty co to podpořili, ty, co to podpořili, co to podpořili, nebo ty, co to uh, získávali, tak se mnou můžou komunikovat. Ale nejsem si vědom toho, proč já bych veřejně tady cizím lidem vysvětloval a obhajoval se. Nejsem povinný. Když děláš charetu, tak je to shady. Nemáš to zapotřebí, jim prostě dát důkaz, aby zněl. měl... Ne, nejsem, nejsem zapotřebí, nemám to zapotřebí. Nemám... Protože z jeho vlastních slov to teďka nějak nesedí. Když se 13 tisíc vrátilo, tak kde, ten, kde těch 13 tisíc teda šlo? To zapotřebí. Hmm proč? Já nejsem povinný. Tady, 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 víš proč? Ne, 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 Tady už v dubnu, ještě než bylo grand finále, tak všichni křičeli, jak strašně to bude podělit, jak žádný grande se nestane. Jak to bude podělit na lidi. To grande se stalo, nikdo se neomluvil. Já nejsem povinný. Ale nikdy se nebudu tady obhajovat tomhle tom a vysvětlovat každému každý den. V dubnu jsem tě ještě ani neznal. byl si pro mě jenom člověk, co udělal Partená Adelů. Adelu. To bylo všechno. Jak jsem tě vnímal. Hmm. Lidi, kteří v tom byli... Ne, to nebyla žádná charitativní sbírka, což je na tomto největší pokrytectví, vy jste nepochopili. To byla pouze dohoda mezi soutěžícím a pořadatelem, že se dotrží... Na tvojím vlastním webu to bylo specifikované jako charita. A ty teďka řekneš, že to nebyla charita. Hej, normálně. Ach jo, normálně. Ještě jste to tam měli prostě... Battle Group pomáhá, no určitě. Náležitosti v mé soutěži, aby nedošlo, nedošlo poškození jména. To nešla žádná charitativní sbírka. Charitativní sbírka je na jistý nějaký účet, kde se skromadí peníze a pak se to pošle na nějakou sbírku. To se ale nestalo. Takže to není proti právního a já nejsem povinný. Pěkný den. <laughs> no to, že by jsi jenom debil. Takže takový prostě, jasně, tak, takže taková, uh, no, no nebudu, nebudu to, nebudu to komentovat. <laughs> prostě charitativní věci by se možná, uh, možná měly dokazovat. Jo, jo, mě... přesně tak. Ono se to dokáže, že to potočili, už to otočili, takže já se nejsem, nejsem. Způstavě... A... Ne, hele, já jsem, já jsem ti, já jsem ti Sál, aby ty si mi doložil, kde ty peníze šly. Ty místo toho ses urazil na jednom, na jednom videu, které jsem natočil na tebe a zablokoval jsi z mě. To je smůla. Já ti prostor dal. Já ti, já, stejně jako Adele, stejně jako spousty dalším kanálům, na které jsem reagoval, jsem vždycky dal prostor k jejich vyjádření. To, že ti lidi neumí nějakým konstruktivním způsobem předložit to, co tvrdí, nebo se k něčemu vyjádřit a místo toho tě zablokujou, je jejich smůla. Fakt je, je, to, je to smůla těch lidí. Kdyby mi Jimmy poslal, hele, a tady máš tohle, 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 todle se stalo, tohle se stalo, tohle se stalo, tady máš k tomu, k tomu, k tomu, k tomu, tohle, tak já normálně natočím úplně v pohodě video, řeknu, hele, to těch 21 tisíc je tady a tady a tady a tady, tohle nebyl poděl, jo, omlouvám se za to, hotovo. S tím, jak ty to tady teďka obhajuješ, dáváš, hele, tam se poslalo 13 tisíc, oni nám to vrátili, takže to máš 13 tisíc plus 4 tisíce, plus tisíc plus 2 tisíce, to je celkem těch 21 tisíc. A to, že těch 13 000 se vrátilo zpátky do celého toho, jo, tak to jako už jako nedává smysl tady v tomhle, jo. A teď je tady docela dobrý dotaz. Proč nešlo jeho 30% na dobrou věc. Tam to děti. podložená důkazy a nějaké. Ne, ne, tak to tak stejně otočili. Tady to... Ne. Podívej se, já jsem byl na policii, tehdy dá se tam celý tam stejně to otočili. Dal jsem tady rozhovor s Adélou, udělali s tou umělou inteligenci. Nastratím, stratým. já nejsem povinnej. Oni a... jdou udělat něco užitečného a pořádnýho. Jak je možné, že, že to schodiště tam nesedělo? Mají tam dva vchody na ty policejní Já ti pošlu ten záznam, ty jsi mi to slibil, já ti to pošlu. zatím. se na to podívám. Mm -hmm. Ale... když jsme u té charitativní sbírky, co říkáš na tu sbírku, kdy uh, uh, Kopačka udělal charitativní sbírku, což může jenom právnická osoba na hokejku, aby nešel do kriminálu a hokejka šel stejně do kriminálu den o to později. A... Nemusíš dělat charitativní sbírku, když to dobře pojmeš, jenom jako právnická osoba. Jo. Ve své podstatě nemusíš. Protože když, těch, když těm lidem řekneš, hele, pošlete mi peníze a všechny ty peníze, co vy pošlete, tak já dám na charitu, tak to není charitativní sbírka jako taková, ale je to lidi pošlou a je to, je to víceméně na dobré slovo, ale ty, když to dodržíš, tak v ten moment to posíláš, že kdyby sám za sebe. Ty si udělal nějaký příjem a na základě toho slova, které si dal těm lidem, proč to posílali, to pošleš na charitu. Jednoduché a bylo to 18 tisíc, ty peníze jsou, řešila jsi to nějak taky s, hokej, s já úplně já jsem... no tak Kulná, já ti to tato... připomenu, já ti to připomenu. Je to rok zpátky, kdy kopačka udělal charitativní stream o tom, že na určitý účet mají lidi poslat peníze, aby hokejka nešel do kriminálu. Bylo to 18 tisíc a hokejka druhý den nastoupil do kriminálu a o penězích se neví. A byla to charitativní sbírka a charitativní sbírky můžou dělat jen právnický osobě. Vě? A důkaz? Důkaz? A když už jsme u toho, že ty tady pořád se uháníš a ty lidi ukazují důkazy, tak ukaž na tohle důkaz. Já se k tomu nějakou pačka. Uh, já si myslím, že by se k tomu Kuba i rád vyjádřil. No. Každopádně. Jo, no, to tak, já tam... se to těším. No to já taky. Víš, uh, že tam ty náležitosti byly, nebo nebyly, máš na to nějaký důkaz. Ano, to... jsou na to streamy, jsou na to streamy, je na to stream. můžeš hmm. se podívat, i to Jolinky ten stream. Tak to já si myslím, že Kuba, až tohleto uvidí, tak si uh, na to něco určitě jakoby, uh, řekne a hmm. případně to uvede na pravou míru, jak to bylo. Proto Protože tohleto nikdo se nevyjádřil vlastně, kde ty peníze jsou vlastně. Kam pak, teda šli, když to byla. Chr... Stejně jako ty tvoje peníze, že jo? Ty Nedokázal ani 21 900? tři nebo jedna nebo kolik to bylo. Fakt jsem tohleto nikdy neslyšela, takže nedokážu k tomu prostě nic říct. Já Kubu nesleduju. A ještě když jsme u toho, mm -hmm. a když jsme u toho, tak uh, jak ty no se stavíš teda, který vlastně? Kupačka, nebo... Když jsi říkal, že těch kopačků je strašně moc. <laughs> jo, jo, jo jo jo, tak jo. já bych chtěl, jestli pan Jakub tačka. ona ho chytá na těch těch normálně. Na švestkách, no, to je fakt jako... Tačka, který dělal uh, charitativní stream pro hokejku, by se vyjádřil k těm 18 tisícům, kde vlastně jsou, když tvrdil, že když lidi dají 18 tisíc na účet, tak hokejka nepůjde sedět a druhý den stejně šel sedět. Takže se k tomu nějak pocit, že jako ty peníze zmizely? Uh, máš, máš nějaký... Uh. Ne? No, ne? asi ne, já si počkám na to vyjádření, ono to asi je zajímá vyjádření. taky veřejnost, Vyváš že to charitativní sbírka. Domněnku, kam tohle to mohlo... Ne, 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 já se ne? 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 Nedomnívám. Já nedomnívám. nedomnívám, já si počkám, jestli k tomu vyjádří lidi, protože u mě v tady píšou lidi, že by je to taky zajímalo, jestli to pamatuju a nikdo o tom neví vlastně. Říkal, že myslí kopačku AK Kubu. Tam šlo jeho 30% z Grande, já jsem zvědavý, já jsem zvědavý, Taťku na, tuhle otázku čekám. Tentokrát ano, tentokrát jsem myslel Jakuba Taťku Kopačka, ano. Jakuba Taťku Kopačka, to je ten... To je jeden z těch mnoha kopaček, kanál, no. YouTuber, to je jeden z těch mála těch kopaček. <laughs> Prý Taťka, tady se tomu smějou, to je hezký. <laughs> mm. uh, hele, přišel nám Kuba, možná, že se k tomu bude chtít uh, nějakým způsobem... Jo, ať se vyjádří. Kubo, chceš se k tomu vyjádřit uh, tady na streamu? Chci se tomu... Tak teď to začne být ostré, teď to za... a už tam měl být před chvilkou, <laughs> ne? K aby jsme to ještě tady měli z první ruky a nemuseli to tady řešit, víš co, já to, dost to spoukneme třeba jednou, jednou ranou tady. Jo, uh, na to ho na okno. No, tak proč ne? Proč Chodil ne? do Metropoli a kupoval trenky z hokejku. A ah, no, pozor, už to leze. <laughs> <Jsme> <laughs> to sbír trenky na hokejku, ty vole. Ah. Tak to je go. To, Teď to začne být ostrý. Teď to začne být ostrý. No, 18 tisíc, měl hodně těch trenek, co? <laughs> uh, jak mám přidat ho. To je plus, tady jasně, už to vidějí. kráso. No, tak tu máme toho kupačku, no, jak jdeme na tu. <laughs> nebyl dotaz, to bylo, to bylo a osočení, to je v první řadě. V druhé řadě sbírka to... žádná nebyla a rozhodně jsem ji nedělal já. <laughs> oh, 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 oh. tak to bylo rychlovka, vyvrácení tady Jimmy, Jimmyho otázek. Uh, na dalších streamech poté bylo prokázáno, na co šli peníze, byly zveřejněny i výpisy z účtu, takže pane, pane kuřecí hrudničku, přestaň tady veřejně lhát a poněžovat a po, pomluvat mě a moje jméno. Uh, to, co jste teďka tady nedávno vlastně v nejbližších nebo vlastně v těch hodinách předtím, uh, okolí pár dní zpátky. On mě šířil, že, momentálně šířím po pohlavní nemoce a tak dále, budu řešit právní cestou. Já bych chtěl si to momentálně docela. Já bych chtěl si že dnes momentálně. Na streamu definoval, který kopačka, jelikož jste tam přišel, napsal jste mi, že dám na Tak a, hele, ty si tam, to automatická kráso, tak to tady začne být dobrý maglajs akorát. Mě, nebudeš vykat. Ale přece mi skákat do řeči, tady nejsi budeš... vykat. Prosím tě. Jimmy, tobě nikdy vykat nebudu. Vykání je výraz úcty. Hele, jako... Taky přijdeš A Dobrý den, vy pane Žumpo? Víkaz no. takhle klekni a kurty, ty vole, prostě No, a dívej se na to, dívej se na to. Normálně najednou se, najednou se Jimmyček dostává do Ousky. Mě neživí nežívít, ty řekeš. No, a mě, mě taky neživí lidi No, a dívej se na to, dívej se na to. A ah, a Jimmyček je to, Jimmyček je v prkně. Hele, <laughs> protože se utakráčí na YouTube, ale a potom máš pro ne, tak. hele. to na YouTube protože protože to je kopatka. Ale víš, co mě strašně vědala, baví? Víš, mě strašně baví? Protože moderátorky pojebal a šel na YouTube, aby se o to nemohlo. <laughs> no, aha, no, aha, takže takže vlastně já jsem krásou, Pojebal moderátorky na TikToku, ale přišel jsem na YouTube, kde mám ty samý moderátorky, ty se mají ty bohové. Jo, TikTok ti nevidělo. A tady máš do kapsy, víš, no jo. No, na TikToku máš všechno hned do kapsy, na YouTube čekáš 30 dnů, nebo respektive ty něco viděláš a ty první peníze v tom prvním dní v toho měsíce dostaneš až za 50 dnů, protože dojede měsíc a 20. to prvé dalšího měsíce, respektive 21. až 26. dostáváš peníze. To není jak na TikToku, že vyžebráš kojny a hned si je vybereš a hned je máš na PayPalu do, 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 dvou, do dvou dnů.

nemá, nemá co za argumenty, tak dělá tady tohle, no. A takhle ty řešíš problémy, víš? Takhle ty řešíš problémy. Já jsem řešil, s tebou naště nechtěl přijít do konfrontu, <laughs> to, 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 to jsem se bál, že tě sem dá, protože... Ne, tyhle ty seš, ty seš prostě, ty seš pokrytecká chcanka. Yeah. Jo, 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 ale protože... na tebe dojde do pár týdnů, já si na tebe strašně těším, já jsem jim popcorn a vyhodím se na tím. Přesně skákal do řeči, já si tě zeptám. No. Kde za pět let, kdo platil tvoje daně na TikToku, když jsi teda vydělával takové peníze? Diana, že ano? moje Diana, Takže ti vlastně Platit. Ona ti vlastně živila Diana. Ona ti byla Diana, já pracoval, já pracoval, mě nežila Ty jsi pracoval, aha, a potom vlastně Dělal, Kámo, vlastně udělal nevíc, údajný vole jiném, že se rozešel se nepro... to, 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 je dobrý maglajs, to nevím, nevím, jestli z toho něco bude. No. Oh, a potom boby. vlastně si, vlastně si nabalil A dívejte se na to, jak on musí reagovat, jenom prostě... Já nevím, jakože bojkotuje to spíš, než ho no, vedl diskuzi. A tak dále, tak peníze. A vlastně ve finále, co se stalo? Peníze poslala, aha, my jsme zde nějaký A jaký kino, prosím, si mi, mi to. Připomeň mi to kino, Já nic připomínat nemusím, co to musí vědět. Ty mi, tak tady tak to neměl stračky, aspoň prosím tě. Měj něco konečně papírově. Ty vaše trestné oznámení, vole, jsi... Jo, vem ještě ty trestné oznámení a udejte to konečně, ty vole, nemám to hovna o tom. Ty jsi tím otřou prdel, ty jsi tady otřou ty jsi tady právě. Já, jsem, já si těším, až budeš prdát, kámo, já tě ještě jenom pomůž, Asi si vyhoním a dám si popcorn tomu tady vidíš prostě, jak se člověk nedokáže smířit s tou konfrontací jako takovou. Kámo, že budeš padat za pár týdnů. Já se na to těším. Jo, tak jo, jo, stejně jako já budu padat, všichni budou padat, všichni reakční kanály skončí, že mi bude navýši a pojede s královskou gardou a tu, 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 Vítězství naše. Ocídlili jsme. Jumpov! jako ty no. měl zase špinavý ty, ty džíny. Já, nemusel, já nemusel utýct. Ale kotejnou. on mi Vladi, on mi... My... Abys nemusel mít zase špinavý ty džíny. <laughs> to někdo koukal na moje video, když tam měl to genio na těch džínách. A ah, fuj, chci to teďka si to vzpomenu, boha můj. Skáče do řeči, oh. abych, abych, se nemohl. A ah, jo, to říká může. ten pravý, vole, no. to říká ten pravý. Jsi skončil, podívaj se, jak jsi se skončil. Chováš, se jak člověk a ne 20 let, nebo 15, let to, nebo 15 let. to říkáš ty, ano, to říkáš ty, který kničíš na, na streamer. Ano, to říkám, já se na svoje chování, zveřejňování osobních údajů. Ale hovno, dokáž to, dokáž to. Máme na to záznamy, ty vole, ty to přijím YouTube. Ti tam se tak slyšeli do ty záznamy si vole, ty jsi na, na TikToku kámo, tam ty čínský úřady nepomůžou. Jo to už má Jenda, zeptej se Jendy, co mu řekli policajti. Víte no. Tak je Kupy, A můžeš mluvit. Slyšíme se? Nemůžu, protože ho slyším. Jo. Uh, neslyšíš já jsem ho tady slumila na streamu. Uh, Jimmy, Jimmy chviličku vydrží. Uh, hmm. Řekni nám... To, uh... se. Ty kráso, normálně, dívejte se na tu vladěnu, ona se nezná, normálně, ona se nezná. To je taková malá rybka, víš co? No, neříkám, že my jsme větší, to ne, ale co se týče toho, toto A ty jaký si umí udělat pořádek normálně, ty kráso. To je ta ženská, co tě prostě sváže do kozelce a dá ti přespis bičem. prosím tě. Cože? Tak to pojď vej, ty, prosím tě. <laughs> uh, slyšeli jsme tady, z čeho tě Jimmy nějakým způsobem obvinil. Já jsem teda z té hádky, jasně, ono, pak to takový to a bla, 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 aby se prostě nedostal ke slovu. Já bych byla hrozně ráda, hmm. aby se k té jeho ne otázce, ale tomu obvinění, jak ty říkáš, a trošku hmm. to jako tak, tak vyznělo, aby se k tomu úplně v klidu, v klidu vyjádřil, prosím. Tak, hele, uh, šlo o to, šlo o to, uh, to nebyla sbírka, Nebo to je za prvý. <laughs> uh, za, druhý, za druhý to nebylo ani moje jméno, ani jsem to nedělal, já nesím streamu ani na své jméno, není nic takového to je jedna věc. Přestaň mi skáčet do řeči. Já ho mám vypnutý, ho tady, vypni si ho tam. Tady. ne, já jsem ho slyšel. Já jsem ho teďka slyšel. Tady ho neslyšej, fakt ne, slibuju. <coughs> a, tak se tom na Discordu, na Discordu ti bude mluvit. Jo, no, dobrý nápad, počkej, vydrž. <laughs> Není zač. <laughs> tak, on se tam jenom směje, jak je lito, no. Tak jo, tak ty jo, no, vidíš to, ale a to tam máš skoro první den, jo. <laughs> já jsem dobrá, mi to hodně pálí, on to ti mi říkal. <laughs> ne, to je Ale tady. když to říkal, že mi definice pravdy, tak to asi pravda <laughs> bude, jo. souhlasím, že já to že mi taky to svatý, víš? to dobrou míru mu Ne, ale šlo, šlo o to, že uh, já jsem nějak vylezl, z výkonu trestu, kdy jsem si vlastně odpíkal celý trest a hokejka se mi nějak ujal, že ukázal mi TikTok, bla, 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 No a potom vlastně den předtím, než ho měli zavřít, tak mi oznámil, že má jít sedět. Jo, uh, v tu dobu se nějak hádali s Adelou, že jo, prostě my jsme byli u ní doma, jo, prostě taky ty věci. Jeli jsme tady prostě den na TikToku a takhle. No a pak jsme seděli tady, v Českých Budějovicích, ve vedlejším pokoji a on řekl teda, že se musí přiznat a že prostě musí říct lidem, že se jde teda sednout a za co. Mm -hmm. Tady v té chvíli lhal, to lhal i mě vlastně, protože já jsem se to dozvěděl až den potom, vlastně za co šel, dopravně mě bylo sděleno, že neplatil aliment. Uh, slyšíme se, Kubo? A ryb a kopačka. <laughs> A dobrý, to, to, jsou nepodstatné věci, to asi vystřihnu potom z toho YouTube, to, co tady teďka budou řešit. Já zase víš, jak, co, nechci nechci mít ten rozhovor prostě natáhnutý na 40 hodin, že? Tady je potom slyšet to, že to je za alimenty nebo za co, Ale, nebo že to říkal lidem. A řekl to vlastně nám všem tady. A to je jedno. No a prostě na tom streamu to už byl večer, mě to prostě bylo líto, tak jsem se tam rozbrečel a on jakože, že, že nemá prostě peníze na to jakoby na nákup. Jo a začal jakoby, že teda jestli lidi ho chtějí podpořit, ten moment kdy já jsem schodil stream a říkám, tady to nedělej jo, můžou mi to tady dokázat dva lidi. Říkám, tady to nedělej, to není dobrý nápad, aby si zveřejnil číslo účtu, prostě, aby ti lidi podpořili. On mm -hmm. uh, ale přesto to všechno udělal, říkám, no tak dobrý, tak je to vlastně, je to tvůj stream, že jo, je to tvoje rozhodnutí, proč by ti v tom nebránit, takže, takže jsem prostě v tom pokračoval potom já s ním. A nebyla to sbírka, prostě on požádal lidi o pomoc, uh, ano, požádal lidi, lidi poslali během pár minut, pár, pár tisíc, myslím, že to bylo asi 14 15 tisíc korun. A druhý den vlastně měl nástup, kdy jsme vlastně jeli, jsme obchody a ty věci kde potom jsem se vlastně dozvěděl, že všechno je úplně jinak a to bylo právě u Janíky pro doma, kde mi vlastně doporučila, abych se všem vyšel ven, protože tam přišel nějaký kamarád, který nám řekl, kde je úplně celá pravda a tady ty věci. Takže takže prostě, uh, tam přišel ten kámo, že všechno nám řekl, a Janíka pro ještě ještě nějaký lidi, tak mi řekli, že prostě s tím musím být ven, jinak to bude na mě. Mm -hmm. Říkám, dobře, no, OK, ačkoliv teda nerad, ačkoliv nerad jsem musel udělat záznam obrazovky, co se týče uh, vlastně účtu, kam šly peníze a tak dále. To jsem zveřejnil na TikToku, nehledě na to, že jsem na to dělal ještě hodinový stream nebo dvouhodinový stream, kde jsem vlastně tady. No dobrý, a dobrý, tak tady se uvajuje prostě to, ale já s kopačkou asi nemám nějaký zásadní problém za mě, ale my jsme spolu měli nějaký spor, který. řekněme, řekněme, že s kopačkou byla v tu dobu velmi špatná domluva, zachoval se, jak se zachoval, ale víš, jak čas všechno jako Zahladil zahladil jako tak. V aktuální době proti němu nemám nic. Protože se v tu dobu zachoval prostě jako Pepe Goš, a já jsem díky němu. nebo respektive díky tomu, jak se zachoval v té době, tak jsem s ním zrušil i nějaký společný stream, protože mi to nepřišlo, že bych se s tím měl spojovat jako v aktuální době, když jsem se díval na některé jeho videa a byl jsem na některých streamech, mi přijde, že se chová celkem v pohodě, hele, každý máme svoje prostě chyby, náhle ne, nikdo není dokonalý, spoustu chyb ještě každý z nás určitě udělá a, a, zase jako to neberu tak. Druhou věcí je, že se k tomu dokázal postavit čelem, hele, napsal mi potom i několikrát, omluvil se mi, že já jsem to bral prostě tak, jakže že to byl prostě jenom jeho nějaký přešlap a vůči němu jako nemám vůbec nic. Na rozdíl tady Jimmyho si nemyslím, že Kopačka udělal něco tak zásadně špatného a abych ho musel nějakým způsobem hejtit nebo tak. Jo, já chápu, že někteří lidi nemají rádi některé tvůrce a myslí si o nich kdo ví co, ale já s Kopačkou fakt nemám problém. My si čas času napíšeme jako tak jako soukromně. Už to tedy bylo nadhodzené, jestli teda ten společný stream neuděláme uh, teď. Uh, já s tím asi osobně nemám problém, takže jako, kdybych chtěl, tak můžeme něco podniknout. Z mojí strany, hle, jak já proti němu teďka aktuálně nic nemám. Uh, za mě to, jak se chová, je teďka v aktuální době v pohodě. To, jak se zachoval v té době, kdy měl ten rádobě rozhovor s Adélou, to, že se v ten mom moment řešil náš společný stream, a tak a on mě prostě poslal do prkna. mě poslal prostě do prkna a vyjadřil se radši lidem než jako člověku, se kterým chtěl spolupracovat. Mi přišlo neférové vůči mně, ale už jsme si to nějakým způsobem vyříkali, takže to já už beru jako prostě, že to vzala voda. Jo? Jenom tak, ať prostě vysvětlím svůj statement v aktuální době, nebo jako svůj postoj k němu, protože, hle, jsme na tom světě strašně krátkou dobu, aby jsme se furt byli naštvaní na nějakého člověka. To je to samé, jako jako v ten moment, kdy se to stalo, tak já jsem byl na kopačku naštvaný, že prostě mě nebyl schopný odepsat, když jsme se v té dobu spolu bavili, já jsem mu docela dost poradil s tím, jak prostě udělat YouTube a tak a v té době jsme se i bavili, že prostě já jsem mu na ferovku řekl, že TikTok je prostě hloupost, že YouTube je mnohem lepší volba pro člověka, za A, nežebráš lidi od peníze od lidí, dostáváš vlastně placený z reklam, což znamená, že firma si zaplatí reklamu, ono dostane, co chce, a ty dostaneš peníze a dostaneš mnohem lepší peníze, než kdykoliv dostaneš na TikToku. Reálně. Ne, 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 nebereš ty peníze od lidí což taky je super, že to prostě je to, na tom YouTube je to vyměný obchod, samozřejmě pokud máš členství takový na super díky a takhle, tak tam ty peníze získáváš od lidí, já třeba mám jak v aktuální době tohle všechno vypnuté a protože mi to nepřijde, nepřijde fair vůči těm lidem, ale tak to je můj osobní statement, kopačková tu tuším zapnuté, ale to je zase jeho volba. Já chápu, pokud se tím člověk živí, že prostě potřebuje z toho získat nějaké peníze. Já se tím živit nemusím, No, takže toto. To. Což v aktuální době to vypadá tak, že možná i bych se tím i živil, proč ne, že zase, no ale zase pořád já jsem člověk, který má rád práci, no, na tom TikToku uh, jsem mu říkal, že to nemá smysl, na tom YouTube se to dá považovat jako práce, je s tím docela dost vyplačka, když si hraješ s těma věcma a tak, Dej, nedej bože vemte si, že tady mám prostě v aktuální době pět, pět a půl hodiny záznamů, jo, Což, když já z toho se stříhám, tak uh, vemte si, že to, co je záznam, tak dvojnásobek. Že minimálně 10 hodin strávím. Kdybych teďka skončil, a to jsem v půlce toho rozhovoru, je to zhruba 10 hodin střihu. O víkendu, kdy většina lidí, co chodí do fabriky, má volno, může si dělat, co chce. Samozřejmě, jsi zase, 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 zase za to jako trošičku jinak placený. Opravdu, YouTube, co se týče těch peněz, je opravdu velmi dobrá platforma a v aktuální době se tam opravdu dají vydělat pěkné peníze a toto, ale tak to je, to je jedno, to je jedno, nechci zase narážet na peníze, protože zase lidi budou říkat, kdo ví co, poslední dobou mě to docela štve tady toto, že ty můžeš lidem tvrdit, co chceš, ale lidi si prostě budou mlet svoje, no, to je jako, já chápu, že uh, závis naší republice je velmi, velmi jako silná uh, emoce a docela jako častá, a nechápu, proč zavidit jako lidi zrovna reakčním kanálům nebo takovým. Přitom to může dělat každý. Jenom je to o tom, že prostě musíš vzít ty koule, nakoupit mm, nějaký ten knowledge, nakoupit, reálně neplatíš peněz, ma platíš časem většinou, pokud si nezaplatíš ten nějaký kurz. Ale čas jsou peníze, že jo, takže tak to funguje ve smyslu, že on zaplatil grand finále. Jak ho mohl zaplatit on, když v té době byl v insolvenci? No, to jsou všeobecně, co se týče těch financí ohledně Jimmyho, během jeho insolvence je tam všechno sporné. Mm -hmm. takže, to platila, takže to platila jeho přítelky, ne? Dobře, vy trošku bíjí. Tak, Jimmy, slyšel si otázku, můžeš. Na ty otázky si odpověděl už na svém streamu, kde živě podněcuje lidi k nenávisti a falešnýma obviněníma a... Že zase bez odpovědi, jo. Mě by zajímalo, kde bral ty peníze uh, a pořád se kasá, že on, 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 on platil, on dělal to, on dělal to. Během celé té doby byl v insolvenci. Kdy ty insolvenčnímu správci musíš přiznávat jakýkoliv dár. Cokoliv, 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 co dostaneš. Ty vyděláš někde dvacku navíc a měl bys to správně přiznat. Samozřejmě. Samozřejmě <coughs> dvacka je taková zanedbatelná částka, jako 20 korun, myslím. Že to asi jako není úplně potřeba. Uh, ale chápeme se, že měl by si to. Měl by si přiznávat veškerý svůj příjem navíc. Tvoje hlavní meta během insolvence je co nejvíce ukojit pohledávky svých věřitelů. Takže i ta 20, i ta 20 koruna by měla být přiznána insolvenčnímu zprávci. Jo? Ale samozřejmě je to tak nízká částka, že uh, se to asi řešit nebude. Jo? Teď ale berte ten point, neberte to jako doslova, že prostě, že mi dostal 20 a to. Ale když tam zaplatí grand finále během toho, co je v insolvenci, tak je to při nejmenším shady. A falešnýma screenama a takovému neserióznímu způsobu a jednání člověka se vyjadřovat nebudu. Pro mě je to odpad společnosti, který. No, reálně, když tady, když tady se zeptá na konstruktivní dotaz, tak ty tady hodnotíš něco, co ten člověk dělá ve tvých očích špatně. No, všechno fake, všechno fake. Proč se k tomu nevyjádříš, Tady k tomu Jimmy? Protože ty k tomu nemáš co říct, to je to jednoduché. Ty k tomu nemáš co říct, protože je to pravda. Jak ty můžeš zaplatit grand finále během toho, co jsi v insolvenci? Nemůžeš. Takže si ulil prachy bokem. A ulil si je přes svoji přítelkyni. Protože to jediné dává smysl, jak by si tohle mohl tvrdit. Má sám. Ne, ne, jenom to vysvětlu, když ne, on se tady bohání trestnímu. trestnímu uznámení, neřikl, udala, ten... jo, on se připojí k žádným trestnímu oznámení. Ne, Božem, prosím, ale můžeme se bavit na úrovni můžeme se, můžeme se bavit na úrovni tohle byl do, velmi do, dobrý dotaz na úrovni byl to dotaz jak ty si prostě mm, ulíval prachy bokem o kterých nevěděl insolvenční správce je to velmi dobrý dotaz, protože to dokresluje tvoji morální hodnotu který tady, tady posílá ostatní lidi mazat hmm. lidem účty a vlastně nahlašovat YouTube. Tady to je plně zvaní kanály. Tak tohle, ježiš, je, Pokud porušuješ něco na YouTube, ježiš, na TikToku, tak ten se tam to Tady to pan pan který jste jste cidil, jak strašně na Grand finále má sponzora a že mu dá 500 000 korun, ale že to musí být je podle jeho pravidel. Kde je teda těch 500 tisíc korun? Když teda tak do toho? Kde má teda toho sponzora? To? Kde mají ty lidi, kteří toho? Když mu zaplatili, kteří mu vlastně avon výslovili, tak se teda kůžní dohoda? Teď co je mu do toho? To grand finále je přece pro lidi. A jste, vy nejste komunita, vy jste rodina. Jo, počkej, ty se vlastně k tomu zachoval stejně jako k rodině. Nechceš, ty, nechceš je znát, nechceš je vidět. <laughs> prostě. Ten Jimmy, on si vůbec neuvědomuje, jaký obrázek na sebe dává. A i tímhle, co dělá. Uh, Řekl něco ve smyslu, že za všem lidem, co mu hodí Atlantis nebo 400. 400 odběr, že jim pošle max v hodnotě několika tisíc korun. Lidi nic nedostali. Kde jsou ty věci? Uh, Václav Rev, no prosím. Prosím, prosím, tě, Vladěno, já se takhle já nebudu přes bavit ne, přes ne, telefon s Negramotem, sorry. Ne, Aha. A to je přesně ono, to je přesně ono. No, dalo by se říct, že jsem trestanec, mm -hmm. ale já jsem byl kriminál za vlastní kybu a to, že jsem neudělal hodiny. Jo, a, a to, je, to je prostě, <laughs> to je prostě, to je moje hloupost. Člověk, co podělává stát a lidi okolo ty vole, ale tak mě tady chce moralizovat, já se k tomu nebudu. A jestli si čekal, že ti odpoví tady v něčem pravdivě, tak vůbec podle mě tady chtěl tě zmanipulovat nebo nějakým způsobem prostě tě tady chtěl přesvědčit o jeho pravdě. Já jsem rád, že máš svoji hlavu, já si prosím tě, nelesi a... do prdele, my víme, že... <laughs> uh, myslím si, že Vladěná tady v tomhle rozhovoru si nenechá lézt do zadku. Jo, je tady jako velmi dobře přesvědčená o, o svojem postoji v celkovému tomu jako... Problem, nebo celkové té problematice. A velmi to cením, jako velmi to cením. Velmi dobře roz, vedený rozhovor do s někým jako je Jimmy. Jo? Velmi dobré otázky uh, a tak. Než jí dáš 20 táců na charitu, aby si si koupil on, ty vole. Hele, umí to, umí to, na a, jenom... a přitom on, když, když má na něco zodpovědět, tak on prostě neodpovídá. Takže chceš mi říct, že kdyby se zeptala vladěná tu samou otázku, že odpoví? Neodpoví. Jsem říkal zeptat jako lidi, jestli víte, jak funguje sekta. Jo, to je takový to, když vlastně, to je takový to vlastně, když vlastně vedete sektu. Vlastně, nebo v Dobrý, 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 dobrý. Jo, jakože... Je to, je to zajímavé, že že ten Jimmy nedokáže odpovědět na konstruktivní dotaz. kde za, Z čeho zaplatil Grand Finale? Z čeho zaplatil studio? Kde je sponsor? A tak dále, a tak dále. Těch otázek je velmi spoustu. A největ, největší na, jako otázka je v tom, jak to všechno udělal během insolvence. Myslím si, že by mohl poradit třeba Datlovi. No, vlastně Datlo už insolvenci nemá, ale chápeme se. Ten, ten člověk e, reálně odrbával e, takovou páku státu, která pomáhá lidem jenom k tomu, aby se sebe obohatil. A aby zaplatil tu insolvenci, když už mu hrozilo zrušení insolvence, protože evidentně insolvenční zpráce na něco asi přišel, že všechno není tak férové, jak se zdá, tak v ten moment to vybral od lidí. Aby to zaplatil, protože je si moc dobře vědom, že v moment, kdyby mu zrušili insolvenci, tak mu přijde exekuce a jediné, co mu zbyde, tak bude jako holík ok ot. <laughs> mm To se nebudu vyjadřovat asi. Hmm. Jako, a je pravda, že ty jsi říkal, že k tomu alkoholu máš jako poměrně kladný vztah, že jo? To není pravda, to není pravda, to tady ty zase lžeš. Tak, já jsem, já já. já... A ah, dívej se, už se zabejčil, už se zabejčil, už jenom prostě. To, je to mě se hrozně líbí, jak země, země lidi dělají alkoholika. Hmm. A Vladi, já vypiju za večer, kolikrát ani nedopiju dvě skleničky, tyto hmm. skleničky, které mám na streamu. Hmm. Toho malibu tam dávám takto, má to 20% a takto džusu. Naposledy jsem, ne, půlku flašky tam mám, ale už byla načlá ze včerejška. Tak je tam půlka flašky. Takže čtvrtka flašky na dvě skleničky. Jedna láhev Malibu má... A to vám můžu říct, protože tu Malibu mám, že jo? jo? Má 700. Jo? Jedna flaška Malibu má 700. Půlka láhve je 300, 350. Jo? 350 na dvě skleničky je nějakých 175. 175 ml na 330 ml sklenici je půl na půl. 50 na 50. Ne 10% jak tvrdíš. A to je matika. No, ti to nematikuje. Jo, to víme už dlouhodobě, že tobě to nematikuje. Jo, a kolá má líbu, mám taky rád čas, že si ho dám všichni ty já říkají, že to je takové pití pro slečinky, ale když si uděláte dobrý drink uh, s dobrým džusem, nebo si vymačkáte čerstvé ovoce, dáte do toho trošku malibu, tak on to vůbec není špatné. Jako dobře víte, že já tady to malibu už mám asi tři měsíce a ještě, ještě furt není prázdné, jo? ale já to mám jenom na ochucení, jako protože e, já tu chuť toho alkoholu ani moc nemusím, ale to malibu má docela dobrou příchuť jako takovou, jo? prostě ten kokosový ten. Jasně, můžu si tam dát kokosový džus, ale zase, že, jak, nemělo by to aspoň ty malé voltáže flašky Malibu. A jestli se opije ze čtvrtky flašky Malibu s řetěným cusem, tak to, prosím, to bych chtěl vidět. Já bych se třeba opila. Já bych se třeba opila. Já jsem, od... já jsem taky víceméně abstinen, jako já piju fakt málo. No, to vidíte prostě to. Já jsem naposledy... No Malibu jsem neměl teďka mega dlouho, já to tady mám prostě od tohoto. Pak tu mám ještě ten rum, co se nedopil s Ježíšem, tady ve skřínce. Tu mám ještě pořád. To mám ještě pořád a ve se podstatě jsem naposledy pil, když Adela oznámila oficiálně svůj konec na YouTube. No od té doby asi nic no, to už je nějaký pátek. Pak zase se až, až na silu ve stranu. Jo, tak jako když nepiješ, tak jo. To ale nejhorší na tom je, že já si to dám třeba dvakrát do té. Tý... Když nepiješ, tak se opiješ té Malibu. Což znamená, že on pije pravidelně. No, ale pak jsou tady lidi, kteří musí chlastat den na streamu, aby to vůbec zvládali. <laughs> To je, bych řekl tvůj případ, ale to je moje doměnka, určitě. A <laughs> ah, ten rozhovor, to je normálně té spicy, až to bolí normálně. Ah. A nebo aspoň někdo z nich konečně dokázal to, že to trestní oznámení, že se tady nevohání jenom zákonem a nějakýma mm -hmm. paragrafami. mimochodem, víš, jaký je rozdíl mezi paragrafem a zákonem? To prostě se zvědavý. no? Asi mm, budu potřebovat nějaké způsoby, možná, aspoň <laughs> to nemyslím, počkej. Zákon a paragraf. Zákon je určitá sekce v zákonu a potom se stahují paragraf. Zákon je určitá sekce v zákonu? <laughs> Právník Jimmy, ty normálně. Tyve, kdyby, kdyby, takhle jednali státní zástupci, tyve, tak nemáme nikoho odsouzeného. Nebo že... Je to tak, nebo se pletu? Já nevím. Vlastně třeba, je, to, je, to, podle mě třeba zákon o osobní ochraně osobních nebo sorry, na, uh, Zákon o ochraně osobních údajů a pod tím jsou paragrafy k tomu. Takhle si myslím, že to je. Mm -hmm. Jestli se nepletu. Ale nejsem si jistý, upravte mi to. to asi, co, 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 se jich to týká, co se tady na to ptali. Každopádně v reakci na to trestní oznámení, samozřejmě, pokud jsi vinen, kdokoliv, je to jedno, jestli jsi to, ty, jestli to jestli, jsem to já, kdokoliv jiný, tak samozřejmě takový to sebe, nebo to zadosti učinění tam je jako na místě. Když děláš špatné věci, tak prostě musíš počítat s tím, že se to bude řešit a že. Ale proč? Uh, můžu... uh, Přesně tak? Přesně tak. Ale vidíte ten rozdíl mezi tím zvukem? Jak jsi přidal na zvuku Jimmy? Já jsem na zvuku nepřidával. Vladěj, pokud, pokud, já vidím, že někdo páchá nějaký trestný čin, tak se držím o tom hubu, do to udat a pak čekám na záběr. Ne? Tak očividně to tady asi jako na těch sociálních sítích tak nefunguje. Tady se každý vohání, Ano, a teď si, právě, teď, si, teď si, právě, na to odpověděla. Protože když řekneš na, na streamu, ty vole, jak se dělá pampeliskový med, tak ti odpoví jeden člověk a zůstanou ti tam dva lidi. Ba naopak, když řekneš na streamu, že budeš na někoho podávat trestné oznámení, tak ti lidi najdou přiběhne. a budou říct, čekat, že to je o, prostě tak. Lákadlo. Je to lákadlo. Je to lákadlo. Ano, je to lákadlo já nevím, já nepotřebuju lidi na streamu lákat tím, že já budu podávat na trestní o, toto. Já řeknu jenom, hele, bude hororovka. Jo, jsem posránek na hororovky, přijďte se podívat. Ty lidi přijdou, protože mají rádi, když se bojím. Nebo Budeme koukat na Jimmyho, na, na, na ten reakční uh, content, tak ty lidi taky přijdou, protože se eh, moc lidí rádi podívají na to, že je někdo eh, opravdu tak hloupý, že se vyjadřuje k věcem, ke kterým absolutně nic nevá, nemá. A když eh, je v něčem viny, tak začne kolem sebe metat tím, že je to neseriózní, neseriózní, neseriózní. neseriózní. A Karlo, je to Krozný, je to vlastně... kdo se teďka ohání s tím to prostě nedotáhne do konce. Mm, tak jakože tady už jako lidi protiřečejí, tak i kdyby to dotáhli, to, někdo podá trestné oznámení. Neznamení. No já jsem, já jsem zvědavý, kdy přijdou ty žaloby a před, před žalobky prostě do, do, těch, do těch um, jako datových schránek, jako pořád tam nic nemám. Pořád, pořád jako, pořád jako, nevím, pořád to tam není. Jimmy, tím se odhánil ty, tak jako, kde to je? Kde to je? znamená, že jdeš okamžitě do kriminálu. Když je podáš trestné oznámení, tak tam vznikne to, že ty podáš na policejní stanici nějaké trestné oznámení, ten policajt to z toho sepíše, dá to nadřízenému, nadpraporčí, jak se, se jmenuje, ten to přidělí nějakému na té služebně policajtovi, který zjistí, zda tam nějaký ten zákon byl porušený podle důkazu a následně dojde k výslechu, protože nikdy nemůže někdo bez oboustranného výslechu nebo nemůže nikoho zavřít. Ty máš právo na... A dívejte, tady jsem už někde musel přijít, tady už jsem někde byl, no hele, je celé, už jsem tam, už jsem tam, tady jsem někde přišel, dobře, tak jsem přišel, nebyl jsem tam půl hodiny, ale hodinu a půl, ale já mám pocit, že na konci už tady vladina mluví s kopačkou, jo, jo, tak to už jsem potom, to už jsem potom, tak jo, to mi možná to, na půl hodiny zhruba s tím jimem jsem tam byl. A obhajobu. Takže to, že někdo podá oznamení? oznámení. Víš, jak to funguje, máš s tím takhle nějakou zkušenost. Ano, mám s tím, tak víme, jak to bylo s kulasem, jak to bylo s jendou. Vždycky musíš, musí proběhnout nějaký výslech a nějakým způsobem musí. Uh, pak to vlastně, on to sepíše s tebou i výslech, uh, uzná, že tam třeba byl spáchaný nějakým způsobem trestný čin, on to přepošle na státní zastupitelství, tam. Je to, hezký, že to, státní, státní, to stupce, hmm. tam to státní zástupce, tamto státní hmm. zástupce vyhodnotí, hmm. tamto státní zástupce vyhodnotí, jestli to půjde k tomu soudu. Takže to jde přes dvě kontroly. Minimálně. A to, že někdo podá na tebe trestní oznámení, neznamená, že jdeš do kriminálu. Ty máš právo a nárok na to se obhájit, oznámení, dát důkazy proti... Nebude, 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 A zase, nedodržování jako diskuze pořád. Vladina něco mluví, oni v pořád skáče do řeči. Je to, je, je, to, jako opravdu otřesné tady v tomhle, jak je vedený ten rozhovor. Jo, nebo jako nemyslím jako ze strany Vladěny, Vladiny, ta se snaží jako toto. Velmi, velmi dobrý rozhovor, si myslím ale ukočírovat toho Jimmyho tady v tomhle prostě. On v moment, kdy toto, tak začne řvát a začne překřikovat. Nebude, těch testek oznámení nebude, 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 nebude. Budou dvě maximálně. Jedno, který možná ke mně ani nedorazí, a druhý ze Slovenska, takhle ti to řeknu. Protože tady se strašně chvástají reační kanály, jak mě tady udávají ženský za podvody a tak dále, nikdo ty ženský životy neviděl. Nevím, já se tím nechvástám, já jenom vím, co se kolem toho děje. Protože mi to posílají lidi a bylo mi řečeno, ať o tom pomlčím, dokud se to nedostane prostě do toho. Ale v ten moment já nemám, nemám jako to, nemám hm, pocit, že bych se něčím takovým chvástal. Jak tak vlastně po celé České republice, ty ženský už to řeší policie. Nikdo, nikdo o ničem neví, nikdo se tady nepřiznání, že bych mu dlužil nebo něco takového. Nic takového není. A to je jenom lákadlo pro... No nevím, Marsi tady přišla, že, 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 že jí dlužíš a tvoje částky, tam 100 tisíc, tam 200 tisíc, tam jsem zaplatil to, tam jsem zaplatil to, bylo to 260, pak 360, zaplatil jsem 100, pak 200, no... Lžeš pořád dokola, to je ten největší. Já ja, když teď půjdu a budu řešit, že tamhle ty vole, někdo udělal podvod a je na ně podáno celostátní ty vole, tak z toho lidi udělají obrovskou aferu. Tohle to nikdy neproběhne, protože nic takového se nestalo. A jediný člověk, kterému dlužím, to moc dobře ví a tam to máme naprosto v pořádku to a bude, do toho je ostatní jako úplně to A to, že, to, že, to, že řeší nějakou insolvenci a nějaký dár, já se s nimi asi nemám o čem bavit. Pokud oni mají nějaké podezření na nějaký trestný čin, tak to dají k soudu, nebo dají to policajtu, můžou to dát k soudu, nebo trestně údajným, trest, nebo. Uh, jak se to dává, aby to On se v tom hodně zamotává. On se v tom hodně zamotává ve vlastních lžích, ale on to je tím, že, hele, jak se říká, dvakrát měř, jednou řeš, a tady možná dvakrát promyslí svoji myšlenku, než ji vypustíš ven. Nebylo protiprávní jedna. Ale to je druhá věc, jo. Ale já nejsem jako právník ani nic takového, samozřejmě. No, no, vyro, postupy už, nechmo, ne? Já si myslím, že to tady ani jako spoustu lidí nezajímá. Je se líbí, počkej tady komentář, a celé reakce, kdyby vy jste to líknutí dokázal, že je pravdivé. Jako, hele, já dlouhodobě tvrdím, že jak můžeš koupit studio za 400 tisíc, když jsi v insolvenci. Insolvence je veřejně dohledatelná a o 400 tisících mluvil sám Jimmy. Druhou věcí je charita, kterou nedokáže prostě nějakým způsobem podložit. Psal jsem mu několikrát, on mi to nedokáže prostě, toto, jo? nedokáže jako podložit nějakýma relevantníma důkazama, místo toho si ti zablokuje. Co na to chceš víc říct? Já operuju z toho, co on sám říká a dávám ty věci do kontextu toho, co je veřejně. A tím myslím jako tu insolvenci. A v ten moment, buď lže, anebo podvádí. Jo? Buď lže, anebo podvádí. Může si vybrat. Jo, tady je ten můj dotaz, já jsem se toho. Měl bych dotaz, když už ho, má, když ho tady máš. proč když se na něj něco líkne, tak proč se k tomu nevyjádří a něco nedoloží, místo toho jen uráží a mlží. A tady mi prostě někdo napsal, a celé, co kdyby vy jste to líknutí dokázali, že je pravdivé. Ale je to jednoduché. On když řekne, že si zaplatil na začátku roku, respektive on prohlásil tuším v lednu, si zaplatil studio za 400 tisíc během toho, co bylo v insolvenci. Tak proč ohledně toho musí mlžit? Insolvence je veřejná věc. Můžete si to každý dohledat, když si tam zadáte jeho jméno a datum narození. Jo? Což uh, v podstatě měl na svém webu. Přišel jsem k tomu veřejně. Měl přímo na svém webu tyhle tyhle údaje. Nevím, jestli jsou tam ještě teďka, ale v době, kdy já jsem začínal reagovat tady na uh, Zdendu, tak v ten moment měl tyhle údaje na svém vlastním webu. Jo, takže si mohl přijít normálně na jeho jméno. On tam měl i sídlo společnosti, měl tam všechno. No. Druhou, druhou věcí je, že když tady tyhle dvě věci dáš dohromady, tak jsou protichůdné. Nemůžeš si zaplatit studio za 400 tisíc a zároveň Mít uh, insolvenci. Takže to musel buď zaplatit někdo jiný, a v tom případě to neudělal on, jak on tvrd, sám tvrdí, anebo ty peníze ulil mimo insolvenčního správce a tím pádem spáchal podvod na insolvenci. Nebo jakože, nevím, jestli by to bylo, ale to bylo obcházení insolvence, něco takového by to bylo. Nevím, jak je to tam s, přesně s tím podvodem. Takže, co musím dokazovat, když on sám sám sebe jako prokazuje, že To, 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 to že to potom zbě, změnil, že to studio není za, za 400, ale za 200. O tom se ani nebudu bavit, jo. On jeden den tvrdí tohle, druhý den tohle. Jo, jenom ať máme prostě ten kontext toho, proč to tam bylo napsané, bo jsem si toho všiml, že to je tady v boku a nebyla tam ten půj, můj původní dotaz jako ukázaný. Takže ono to, ve své podstatě, já na něho nelíkuju věci, které mm, nejsou veřejně dohledatelné. Nebo toto. Nedělám to, protože je to zbytečnost pro mě. A druhou věcí je, pokud mi někdo posílá nějaké konverzace, já ty konverzace nelíkuju, protože jedna zásadní věc, a to je, že konverzace jsou strašně jednoduché. Takhle to můžu sfalšovat. Takhle. Úplně jednoduše. A v ten moment by to pro mě bylo problematické něco dokazovat, že to je opravdu reálné. Ale tady tohle, co já zmiňuju, jsou všechno věci, které dává ven sám Jimmy. On sám tyhle věci dává veřejně. On je sám říká na streamu a on sám je dává na svůj web. V ten moment, když ale postavím jeho vlastní vyjádření oproti tomu, co je věc, kterou stát vydává a je pravdivá, tady se nemůžeme bavit o tom, že není pravdivá, protože v moment, co to stát vydává na svém oficiálním webu, a toto, tak je velmi těžké polemizovat o tom, že nějakou insolvenci neměl, což on přiznává, to on, že insolvenci měl. A když to jako posadím do těch dvou, prostě do těch, tyhle dva uh, aspekty vůči sobě, tak buď tady mohl nastat nějaké obcházení insolvence, anebo lže ohledně studia. Jednoduché. A to je, to je spoustu takových věcí. To je Charita, to je Grand Finale, to všechno se to stalo během insolvence, kdy on ty peníze správně měl odvádět insolvenčnímu správci. A to se tady bavíme ještě o těch ženských, kdy on tvrdil, a to je veřejné, a on sám to tvrdil na svém streamu, a ty záznamy jsou, že ty peníze vrátí těm lidem. A v ten moment, když je nevrá, nevrací, nebo teďka se vyjadřuje, že nebude vracet, protože to je dar, tak postavuju jeho tvrzení vůči jeho tvrzením dohromady. Já tady nelíkuju žádné věci, které by byly neveřejné, nebo jakože byly soukromé. Což znamená, že ty, já postavím jeho slovo vůči jeho slovu, které jsou v kontraindikaci a v ten moment musíme, jako každému člověku, který je chytrý, dojde, že v jednom z těch případů musí lhát. A to je to. Údajným trestem, nebo uh, jak se to dává, aby tam nebylo protiprávní jednání, pak ho Ale já nejsem jako právník ani nic takového, samozřejmě. Um... A... Protože tak nesnesen. No, co kdybyste vy to líknutí dokázali, že je pravdivé? Já nepotřebuju. To, to, to jsou. Ty líky, které se na něho uh, jedou, tak jsou pro mě líky ve smyslu toho, že se vytahuje jeho minulost, co on sám tvrdil na streamech. A druhou věcí je, že On to není ani tak lí, když je to vlastně veřejně dostupné. Jako třeba jeho insolvenci. Kdy začala, kdy skončila, co přesně. To vlastně se ani nebavím o tom, že on rozporoval uh, spoustu pohledávek, že je neudělal. A nakonec je musel přiznat, protože někdy, protože ty lidi nebo ty firmy proti tomu prodali rozpor a musel přiznat, že jsou pravdivé. On se snažil už u toho insolvenčního soudu, což vyplývá z toho spisu, lhát. Druhou věcí je, jestli to je z hlavy jeho právníka nebo z hlavy prostě samotného Jimmy kdy řekl, že prostě já jsem nic takového nepodepsal. Oni dokázali, že to podepsal, tak on to musel vzít zpět a tak dále, a tak dále, tady tohle. Jo? Že ono to je takové složité, ale Human Life, možná dobrý dotaz, ale ne úplně. Evidentně nekoukáš na moji tvorbu, jinak by si tady tohle nenapsal. Jo, ale to jako není nic proti tobě, jo? Jakože chápu, že je to, velmi, je to velmi dobrý point tady toto že správně bys měl dokázat, že to je lík. Ale právce, nebo respektive web insolvence, tam to máte celé komplet černé na bílém. Já nejvíc vycházím z toho, protože to je veřejný dokument vydaný státem, přímo na jejich na webu. A tuhle věc, když vezmu a postavím do protivky to, co tvrdí Jimmy, tak je to v jasném rozporu. A tím pádem dokážu říct, že tenhle člověk je lhář na základě tady tohohle. Protože když tvrdíš něco, ale stát, který o toho má oficiální věci, tvrdí něco jiného, ah, nebo tvrdíš lidem něco, co nemůžeš udělat, takže buď se dopustil pod vodu, anebo lži. Takže si vyber, buď si, buď si podvodník, anebo lhář. No možná budeš oboje, ale tak to je druhá věc vezmeš. No. Vlastně už jsem byl, to přesně vím, co teďka řekne. On tam bude mluvit o tom, že když stáhne všechny videa reakčních kanálů, tak že nás potom může všechny odsoudit a takhle. Když to vezmeš, teď jak ty reakční kanály vlastně všechny křičej. A když si pak stáhnu všechny ty videa a podám proti nim jakoby trestní oznámení za vlastně za lži, za pomluvy a tak dále, a tyhle ty no, přestupy to se to nestanou nevím. a tak dále. Ne, počkej, ne, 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 ty mi nechápeš. A tyhle ty věci se nestaly, ať už ze strany strážce, celé ty uh, fardeda, kopačky, a tyhle ty věci vezmu, a všechny vlastně do jednoho a nikdo nikde nic takového neproběhne, že já bych byl zavřený jak tvrděj, že jsem dělal takovýhle podvody vlastně a jako jsem živnostník, tak mě tím vlastně pošpiněj jméno, ušlý zisky na TikToku a tak dále. Což když máš jeden měsíc krásný jako... To! Oh, reálně? A takhle to nefunguje. U věcí, u kterých je jasný důkaz, tak v ten moment říkám, že to vím. U věcí, které si myslím, tak vždycky doplňuju, že si to myslím o tom. No, A já si o tobě myslím opravdu, že jsi podvodník. Protože za mě je určitě, je určitě podvod to, nebo lež, to si vyber ty, uh, právě to studio. Právě to grand finále. Je to podvod, anebo lež. Buď to zaplatil někdo jiný, anebo si podvedl insolvenčního zprávce. No, prostě jsi to nepřiznal. A to je jednoduché. A to, já, já, vím, že to opakuju pořád dokola, nemusíte mi to psát dolů do komentářů. Ale tohle jsou jako věci, které udávají jeho morální charakter. Příjem z TikToku a druhý, den, druhý měsíc už ne, tak se to pak dopočítá. A půjdu vlastně k soudu, dám žalobu, tak vyhraju. Nevyhraješ. Zkus to, hele. Udělej to. Pojď se posoudit. Mě to nevadí. Já totiž vím, co v těch videích si můžu dovolit. Udělej to. Proč to neuděláš? Proč si s tím, proč si s tím vlastně ve své podstatě celou dobu jenom vyhrožoval a nic si, nic si neudělal? Proč? proč celou tu dobu je prakticky nepřišla žádná věc do datovky, nepřišlo nic. Vyhrožoval si s tím, ale jako to je všechno. Protože jsi moc dobře uvědomil, že to, co tady děláme na těch sociálních sítích, nevím jak ostatní, nesledují všechny jejich videa, ale minimálně já, já nedělám nic proti zákonu. Vůbec nic. A o tom to je. Já, já jsem to vrátil. Ah. Měl by se ho zeptat, proč tvrdí, že jsi se stáhnul a naučit ho tvoje jméno. To je velmi dobrý dotaz. <laughs> jo, jo, jo. No. Je to těžké, je to těžké naučit se moje jméno. se to pak dopočítá a půjdu vlastně k soudu, dám žalobu, tak vyhraju. Tak vyhraju. Protože chceš dávat nebo nechceš dávat? Nebo já... by to Ne, já se, k tomu vyjadřovat nebudu a ani se vyjadřovat nebudu. ani nejsem, nebo nemusím se k tomu vyjadřovat a ani nehodám se. No, na začátku si tvrdil, že nás všechny pošleš do Krymu. No, Že všichni budeme platit jak mourovatí. Tím. tím se to jako nevede, no. To mu Oni to poznají sami. Ty jsi na začátku říkal, na začátku říkal je to trošku urychlý, hm? mám tady jsou ještě dotazy. Mám tě pozdravovat od celar uh, brikety a jenom tak. že to není celé briketa, ať se naučíš uh, vyslovovat konečně jeho přezdívku. Celer, uh, Celar briketa. Já krásně. vidím. Co... Ano, přesně tak. Celer je zelenina. Brikety jsou to pivo. Není to to pivo, ale to pivo dohromady jakože na zátop, nebo na, na, zátop ne, ale jako na topení. Takže to pivo. Zelenina, to pivo. Dohromady. Kdybyste náhodou, já jsem, tohle mi bylo vyčteno jedným velkým jménem uh, ze show businessové branže, proč se tak jmenuju, jo? a ten to taky zmínil prostě ten moment, jako nechápe, proč se jmenuju zelenina a to pivo. Celer, Celer briketa. Celer, Jsou to dvě slova, zkus to ještě jednou, prosím. Celer, řekni to, je to zelenina. Celer, Celer. Celer. Celer a říkal, že jo? Ano. Celar a Dobré, prostě aspoň tady slobíčka, prostě, sorry, že se stydíš za své jméno a nedáš tam aspoň nějaký normální a, a tak dále, já to chápu. Říká člověk, který se jmenuje Zdeněk Zajpt a dá si Jimmy Steffis. <laughs> prosím, jo? Dámy a pánové, prosím vás. <laughs> já se nestydím za svoje jméno, proto normálně veřejně prezentuju svoje jméno. Ať mi lidi říkají Loizo. A Lois, Loiza. Jo? Je to jenom o tom, že chápu, jak funguje YouTube. A Celé briketa je tak, u, prostě já jsem o tom mluvil při tisíce odběratelích, že je to prostě zvolené tak, aby to YouTube nebral jako překlep a aby to evokovalo to, že je to něco jako celebrita, ale je to prostě zkomolené a zároveň je to rozdělené na dvě slova, které jsou navzájem na sobě nezávislé, celer briketa. Když si vezmete, tak to jméno není tak hloupé, jak se zdá. Je to velmi chytře vymyšlené a pracoval jsem na tom menu docela dlouho, tak aby bylo... Měl jsem spoustu jiných návrhů a nakonec jsem vybral tady tohle, protože mi to přišlo jako největší možnost k zapamatování. Evokuje to spoustu věcí, které jsou na sobě nezávislé. Zelenina, topivo, celebrita jako celebrita, jo do toho, je to pro YouTube unikátní, má to spoustu, spoustu výhod tohle jméno. A ty mě za to odsoudíš, že já si nedokážu dát svoje jméno? Ty si taky nedokážeš, ty vystupuješ pod Jimmy Steffis. Což ještě možná horší než ten celé briketa. to je jedno prostě. Hovna, to jsou lidi, kteří si, to jsou lidi, si tahali kontent na no, déle a ty jsou hrzený, zhrzený, mají tam zášť a tak dále. Já k tobě nemám žádnou zášť. Hele, mě jako persona jako močka, jako žumpa, zcela bavíš. Je... No, na kanále se přesně hodíš. Víš, já to sbírám jak Pokémony. No, na čas času natočím nějakého nového Pokémonka, ale pak mám svoje oblíbené Pokémonky. On to byla Adelka, je to třeba Sugar Dancha, je to Kleško, tam, poke... tam je těch Pokémonů hodně v tom Klešku, jo. A teďka je tam hodně PDF Pokémonů, asi jsou převedení jako z toho z GIF do PDF, ale to je jedno. No a teď si to ty. A teď to prostě je. Hotovo. Tě, <tělává> další. Prosím tě, jenom ať se dostaneme k té otázce. Když už tady, jo jasně, a proč když se něco na něj líkne, tak proč se k tomu nevyjádří a něco nedoloží místo toho, že jenom uráží lidi a... A proč bych to dělal? Proč bych to dělal? Proč bych ne, já někoho přesvědčoval? Ře... Že... já, nej... ne, já nejsem povinný nikomu nic dokazovat, já nejsem že, u soudu. Myslíš, že bys tady tu jako válku celou, co tady teďka jako vzniká, tímhle ukončil, že by doložil? Ne, ne, oni si, ne, oni... Když to doložíš, když to doložíš, stejně to otočí a najdou něco To nemá není pravda. Kdyby mi doložil ty věci ohledně té charity, já bych natočil video, hele, charita je v pořádku, tady v tomhle problém není. A v tom, je ten, v tom, je ten, rozdíl v tom, co ty si myslíš, že se stane. Ale predikovat budoucnost, že se něco stane, není dobré, dokud nevíš, že se to tak stane. A ty nikdy nemůžeš vědět, že se to tak stane. To je to samé, jak kdyby, hele, kdyby naše společnost fungovala na tvojem tom, tak by se nikdo nerozmnožoval. Nikdo. Protože každý by si řekl, no ale ta, kdyby muž přišel za tou ženou, nebo respektive chtěl by za ní přijít a oslovit jí, tak ona, ona by mi stejně odmítla. V ten moment by to byl konec. Tak by to fungovalo. Protože vždycky se najde žena, která tě je odmítne. Vždycky. Tak to prostě je, to je statistika. Vždycky. No nemůžeš prostě, když oslovíš všechny ženy na světě, tak vždycky tě aspoň jedna odmítne. A v ten moment můžeš v tenhle, tenhle, ten, ten, můžeš reagovat úplně stejně v tvoji hlavě. Já ti chápu, já chápu zcela, proč se k tomu vyjadřuješ tak, jak se vyjadřuješ, protože ti to přináší spotlight. Kdyby si všechno dokázal, tak tím pádem by utichla kauza, lidi by tě odsoudili a hotovo. Konec, finito, šmit. Takhle seš prostě pořád propíraný. Když že z těch čísel, které to nese, nedokážeš nic vytěžit. To je druhá věc. No, že nejsiš ten ekonom, nemáš tu, tu matika ti nematikuje. Že aspoň když už máš ten spotlight na sobě a je takovým špatným způsobem, nebo takový špatný spotlight, tak kdyby si z toho aspoň vydělal ty peníze, když už máš prostě na sobě to, ty kontroverze. Ani to, ty ty peníze jenom přicházíš. Tím, že ne, můžeme si říct, že za poslední tři týdny si přišel čtvrt milionů. To, co ti tam ty lidi jako dávají na těch odběrech. To ani nepočítám o tom, kde všude uh, si mohl dál jako to. Jasně, samozřejmě ty z toho čtvrt milionu máš nějaké menší procenta, jo? ale v ten moment, když jsem se v to pondělí díval, měl si odběr za 550 a přišel si o 300 odběrů, nebo 400 odběrů, nebo tak nějak. No, 400, 400, bo ty tam měl nějakých 419 a předtím si měl 850. No, takže 400 odběrů, cca. 550 korun 400, máš nějakých čtvrt milionů cca. No, míň, ale to je jedno. To jsou detaily. Myslel to do kola. <těk> Samozřejmě je to v těch poslaných peněz, penězích, jo, to, že TikTok vezme těch 75%, a tam jsou za nějaké odběratele, jsou tam ještě tuším větší procenta, to tam Kopačka potom zmiňoval někde, že ty tam máš, když máš 50 odběrů, 10% navíc, 100 odběrů, 10% navíc, nevím, jak to na tom, na tom uh, -toku funguje, ale chápeme Až se. Oni se, ne, jo, jo, tak mi to teda vysvětli, tak mi to teda vysvětli. jak je, je, je možný, že, dal, tady ta afera, jen, ukazalo, že tady něco jak tady? je možný, ne, vladino, jak je možný, že když začala tady ta afera, tak na streamu měli uh, 2 3 tisíce lidí, Fardet, Kopačka, Celer, uh... Nikdy jsem neměl 2-3 tisíce lidí na streamu. Jo, tady máme statistiky mého streamu. Můj all time peak byl 517 lidí a to bylo 9. března 2024. Jo. A nevidím v tom nějaký jako rozdíl v tom tom. Samozřejmě jsou slabší streamy, jsou silnější streamy, tak to prostě je. Jo. Oficiálně tady byly prostě nějaké ty píky toho, jo, toho average a teďka prostě tím, že jsem začal streamovat v pozdějších hodinách, tak ten average jde trošičku dolů, ale teďka jsem se ustálil na nějakých 100-120 diváků zhruba average jo, na tom na těch streamech. Nikdy jsem neměl prostě 2000-3000 diváků. Nikdy, nikdy. Měl jsem all-time peak prostě 517. Tak já nevím, kde to tady tohle bere. Víš, že to je prostě to je strašná hloupost. Jako average diváci mám 105, jo, a jde vidět, že to prostě roste. Jo, 5% ale jasně byly prostě doby, kdy jsem měl average prostě 200. V tom březnu, prostě v tom březnu to byl můj pík na tom, na tom Twitchi a tam jsem měl jako fakt dobré čísla, ale to bylo způsobené spoustou věcí, které se v té době řešily a tak. Bylo toho prostě, prostě strašně moc. Jo? A teďka v aktuální době, jasně, ty diváci se trošičku snížili, to tady jde vidět, jo? ale tu stovku zhruba pro mě to je akorát, pro mě to je akorát. Já nepotřebuji lidem lézt do, do, zadku, abych měl prostě lidi na streamu. Já jsem rád, že to mám prostě svoji komunitku. I když někteří lidi tvrdí, že žádná komunita není nebo něco takového, tak já to vidím jinak. Jo? Ale tak to je každého věc. No? Jo, usually start stream at 17.59, většinou jsme začínali v 6, teďka začínáme v 7 a končíme o půlnoci. Takže tak, no. Jo, tady to jde, tady prostě ty statistiky, nějak mu, nějak mu to neštimuje, jo. Uh, nevím, strážce, tam je strašně raketu lidí. Teď postupem času melou hovna, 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 a na svých videích za 24 hodin má 120 tisíce zlítnutí. Je... To už jsme si dokázali v minulém videu, že to není vůbec pravda, že minim jenom 5 tisíc bylo za posledních 12 hodin. Za posledních 12, ne 24. A ty videa mají většinou kolo 10 až 15 tisíc, všechny, tady na toho, na toho Jimmyho, všechny. Takže nevím, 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 kde bere ty čísla. Mu to prostě nevychází. Mu matika ne ne nematikuje. Těžce mu nematikuje. Na streamech mám 2000, 3000 lidí. V životě jsem to neměl. V životě jsem na žádnou streamu neměl tolik. All-time peak bylo na 24 hodinovce deli, To si můžeme přiznat. A to bylo ještě po tom, co jsem dostal nájezd, Je tam o 517 diváků. Byl All-time peak, což znamená za celou dobu nejvíce, co tam kdy bylo. Což je 25% toho, co on tady tvrdí. Já o tu komunitu nepřicházím jako takovou. No, ona se jenom ustaluje, je jasně, že někteří lidi odejdou časem, protože čeho je moc, toho se přejíš. Ale pak jsou lidi, kteří prostě i reagou na změnu toho, že nějakým způsobem se ten content vyvíjí, který tvořím. 11 milionů v České republice. 0,002% obyvatelstva tam být. se k tomu vyjadřil? Ale jak to, že to nedává smysl? Když začneš něco dělat, jak to? Ty začneš dělat nějaké hroty, má to 20 000 hlídnutí a od, od týden pozit už to má jenom 5 000 hlhnutí. Není to pravda. Tohle není pravda, jo? Jako ty zhlednutí, to ty videa drží pořád stejné. Samozřejmě jsou slabší a silnější videa, tak to vždycky je. To je podle toho, jako zvolíš náhledovku, kdy to vydáš, jaký to má popis a tak dále, a tak dále, a tak dále. Není ti to nějaký divný? Ne. Už to jako ty lidi nějak nevajbí, ne? Ty hovno. <laughs> Takže... A tím pádem, vem si, že on o sobě tvrdí, že je hovno. Když to tak vezmeme. Dívej se, podívejte se, podívejte se, podívejte se na Kopačkovo i Fardedova video, když vznikla takhle aféra. To znamená, že kolik, kolik měli lidí na streamu? Tě, kolik, kolik, to má dosahy, ano, já si to, ano, ano, dosahy ano, dosahy ano, to mě zajímá, protože to vím, jak to funguje. Takhle dolů to kle... Nevíš. Ty absolutně nevíš, jak funguje YouTube a dosahy. Jsi úplně mimo tady v tomhle. A na streamu, teď už mají sotva 400-500 lidí, a na videu... sotva <laughs> 400-500 lidí? Kde? Já mám stovku! Ale já jsem nikdy neměl více. Já mám all time peak, ty 500. Kámo. A tak se samozřejmě možná mluví o Federovi nebo o Kopačkovi. On tam, on, tam, pořád zahrnuje mě. Ale s tím, jak on pořád vyjadřuje, on vůbec, on, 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 on je strašně kyslý z Kopačky a z Fededa. A mě do toho zahrnuje, nevím proč, když já do té statistiky absolutně nepatřím. Jsem úplně mimo tady tohle, co on tvrdí. Po každé, po každé, co on o mě mluví, je to úplně mimo. Úplně mimo to, co on tvrdí. A já nevím, proč mě tam pořád zahrnuje. Já to tvořím úplně odlišně, než tady tyhle lidi. Jo? Než Kopačka, než Fede. Dělám to jinak. Dělám si to po svém a dělám to tak, ať mě to baví. A tady ten člověk mi tam má pořád potřebu zahrnovat. Nevím, proč. Nevím, já to nechápu, ale... Uh, měli většinou 1000 za hodinu, do 24 hodin tam měli kolem 15, 17 a poslední týden už mají maximálně 5000 na 5000 a bude to ještě nic, za týden budou mít 3 a nazdar, nikdo po podnikal... No, tak 3 má tak Anča Borušová u mě, no. Ta, ta je uspavačka hadu, takže to asi těžko. Neštěkne. A sami se s tím uplácají, ale ne, já, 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 to vím z TikToku. Jako, ale reálně i z těch třech tisíc. Vemte si, dobře, teďka tady stříhám rozhovor, ale že tady. Jako když vidím jenom to, to, ten čas toho nahrávání, kolik tam budu muset stříhat. Ah. Jo, samozřejmě ty větší úseky, vždycky nechám úseky, které budou dávat smysl jako pokupě. Jo, ale spoustu věc to, z věcí, prostě ty velké úseky vystříhám, ať to dává smysl. Ale ve své podstatě na těch dvou hodinách, kdyby to mělo tři tisíce zhlédnutí, to pořád bude docela dobrý trafik. Pořád to bude mít docela dobré dosahy jak to funguje, takhle to je. A tak to, že TikTok nějak funguje, neznamená, že to takhle bude fungovat na YouTube. Hele, spousta těch lidí, těch... <laughs> Přesně. To ne. mě, proč, a, můžeš mi říct, můžeš mi říct, proč já bych se měl obhajovat před 3000 lidma, který vlastně tři, ani nezná. Ta kauza, která tady vlastně kolem tebe jako Jo, baví, baví. Já si to užívám. Umíš si vůbec představit, kolik je tři tisíce lidí? Umíš si představit, kolik je tři tisíce lidí? Jo, jasně, je rozdíl mezi videem, které vidí 150 tisíc lidí a 3000 nebo 10 tisíc. Ale mi si představit, kolik je tři tisíce lidí? Kolik obvykle třeba nenavštíví kino? Za ten, jako jedno dané kino za ten den tři tisíce lidí. Nenavštíví. Nemyslím jako v ten daný den na všech kinech, tam by to možná, tam bych polemizoval. Ale když by byl třeba zrovna vycházel nějaký A titul. Ale prostě on nemá vůbec představy, kolik je třeba tři tisíce lidí. Vám, protože vidím to na těch lidí, strašně stupidní takže říkáš, že všichni lžou a ty mluvíš pravdu. Ano, ano. Všichni lžou a ty mluvíš pravdu. Ale jestli dokážeš obhájit to studio za 400 tisíc, grand a charitu, kterou si tyhle tři věci si udělal během insolvence a nelžeš, v tom případě si udělal podvod na insolvenčního zprávce. Když teda nelžeš. Buď lžeš, anebo si udělal podvod. Jednoduché, můžeš si vybrat. Dokaž to, dokaž to. Jo, počkej, ty vlastně nemusíš nic dokazovat. Oh. To, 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 jako můžeš, uh, u těch 30 lidí, co ti tě tam teďka hmm. chodí, hmm. jo. 30. <laughs> Vladěnko, ale no, tak ráno jsem tady měl 9 hodin 300 lidí, tak ne... ne... <laughs> jsi se vyjadřoval k těm hrotům. Ty, když se nevyjadřuješ k, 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 kauzám kolem sebe, tak tam máš opravdu 15 až 30 lidí. Když tam hraješ to Fonko, tak tam máš 15 lidí, 13, 16, mám to, já, já mám záznamy z toho, jo. Kdy to ty lidi posílají z tvého streamu. A jdi ti tam za dvě hodiny, já jsem to ukazoval na jednom z, to, z těch videí, za dvě hodiny ti tam napsali čtyři lidi. Čtyři lidi ti napsali za dvě hodiny, čas je tak. Jasně, nevyjadřuješ se k hrotu, v ten moment jsi nezajímavý. Děláš hroty, máš tam lidi. Jednoduché. A je to pochopitelné, ty lidi zajímají ty hroty. Ty je nezajímáš jako osoba. No, to je ten problém. Oni zajímají, ty lidi zajímají tvoje kauzy. Proto koukají na nás, na reakční kanály a proto ty, když se k tomu vyjadřuješ, tak ti tam naběhnou lidi. Jednoduché. No, tady už máme prostě konec toho rozhovoru. Tu jenom vladěná, ta už potom jenom nějakým způsobem kompletuje ten rozhovor. Udějte si ten na to názor sami. Hele, mi tady prokazatelně buď musí lhát, nebo někoho podvádět. Když to postavím do té kontraindikace vůči sobě, možná dělá oboje. A já nemám potřebu se k tomu asi nějak dál vyjadřovat, protože ve v podstatě každý rozumný člověk si na to udělá názor sám. Každý rozumný člověk vidí, že tady něco neštimuje. Je to jednoduché. No, jinak, když už jsme u toho uh, teďka po streamu, co to, sestříhám všechno, tak samozřejmě všechny ty věci uh, dám nějakým způsobem dokupy. Vidím tady timestamp time 9 hodin 11 minut. To je masakr. Je to masakr. Uh, budu se z toho snažit se stříhat někde kolem dvou, dvou a půl hodin maximálně, dva a půl hodiny maximálně, doufám, že se do toho vlezu. Pokud chcete srdíčko, tak dnešním, dnešním spojením pro srdíčko pod tímhle videem bude papírová taška. Dámy a pánové, papírová taška bude, spojení pro, pro, to, abyste si vysloužili srdíčko ode mě. Jo, poslední dobou se to osvědčilo, je to taková zábava, když to čtu. <laughs> takže když napíšete do komentářů papírová taška, máte ode mě srdíčko, lajkando. Like do. A můžete se vyjádřit v komentářích samozřejmě i na celkově tenhle rozhovor. Myslím si, že Vladina to zvládla velice dobře, ale velice dobře. Že mi tady několikrát dal a byl nachytaný na švestkách a kde on potom bla, bla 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 spousta keců kolem toho nebo lži. Takže asi tak nějak. To bude z mojí strany všechno, já se jdu vrhnu na střih, zítra ráno jako vstávám a rozsvítil jsem si tady světlo a je to to, tak zítra ráno vstávám, tak doufám, že se mi to nějakým způsobem povede celé se stříhat v nějakém rozumném době. Jo? Mějte se krásně, uvidíme se u nějakého dalšího videa, nebo přijďte na stream. Čus!